Jeva show. Dobrý den, kamoši. Už jsme zase. Už jsme zase v Jeva show. Přátelé, pojďte blíž za mnou. Dneska si budeme tak jako pindat. Dneska vneseme světlo do temnoty. A tak jako už víte. Tady můj Twitch daddy number two. I když já je nečíslujem, mám rád stejně. To tak, jak se zeptáte, kdo má radši, si máte radši maminko nebo tatínka, to prostě mám rád stejně. Iluminátor, Tonda Schleich. Byl se mnou už v moc jevách. Byl už tady moc krát a hodně krát. Vždycky mi nějak pomohl, vždycky mi nějak jako vytrhl třísku spod nechtu. Ještě to nebylo hezké přímo. No, vytrhl třísku spod nechtu a zachránil situaci. Ale já mu dlužím jevu. Já jsem zjistil, že mu dlužím jevu jako přímo o něm a pro něj. Jo? Takže jdeme dneska jdeme splácet dluhy a plnit resty. Dneska jdeme plnit dluhy. Přivítáme obrovským potleskem, protože menší si nezaslouží našeho kamaráda Tondu Ilumináta a už je tady. Ahoj, Tondo. Já jsem dole. Dobrý já den. Dole, já vidím, že tam mám jako tak strašně místa nad hlavou. To já bys ti seděla hlava na ramenách. Můžu se zvednout? Můžeš se zvednout, zvedni se samozřejmě, jestli jako potřebuješ... Ahoj. Jestli se potřebuješ víc zvedat, tak se jako zvedni. Ale, dobře. Tondo, vítej v jevě už pokolikáte, už pohodně kráte. Já už jsem to přestal počítat. Už to přestal počítat. Oni totiž, tady byla zákulisní jako informace, že, nebo zákulisní hra, že moji tečkové se hádali, kdo byl víckrát v jevě. A byl jsem to já, to je jasný. Že? To... A tím dneškem se to vedení myslím, jako zase utvrdí. Tak... Já chci být rejpavej. Jak rejpavej? Jen, že si mě uvěd jako ilumináta. Ne, iluminátora. Ne, ilumináta. Iluminátora, vím, že jsi na to háklivej. Tak, no, kdybys ty řekl, že jsou tlustej. Já jsi to řekl. To je prostě, si musíš dát pozor. Já ti budu říkat Tomáši dneska, děkuju. Neříkej mi tak... Tomáši, já ti taky neříkám ilumináte. No a vidíte? Já ti říkat Tomáši. Hleda, že bych měl příjmení Marný. Ne, Lukavec. Jak jsi říkal iluminát? Promiň, jseš iluminátor, ale já ti budu dneska říkat hlavně Tondo, protože jsme kamarádi, ne. nebudeme dělat, že nejsme jsi kamarádi. Takže ano, ti budu říkat hlavně Tondo, jestli ti to teda nevadí, pane Schleich. Samozřejmě, že ne. Samozřejmě, dobře, že ne. A i týka si můžeme. Můžeme, jo? Super. Dobře, tak jo. Dobře. Takže to máme takové to přivítání. A samozřejmě máme tady ještě náš moudrý stůl. Zdravíme, moudrý stůl. Tajným jménem taky Tonda, takže dneska jsem tady já a dva Tondové, což se tak často nestává. A hned se začneme hnedka jako z ostra. Já mám ještě jednu připomínku. Já mám toho panáčka s červenýma ponožkama. To byl Tonda Schleich. Teď právě jste viděli... Tak, teď právě ten pohár přetekl. Tak, chcem si to spečit. No, nic, tak. A to je kamera, to si říká kamera, tak chtěl bych jo, a on mi prostě buzeruje jako úplně za všechno. Já ti dlužím jevu, chci dělat hezkou a ty mi to vůbec neznesne. Já budu ignorovat tady tvoje tady... sabotáže a já to udělám hezky, jak jsem si to sám sobě slíbil. Tondo, proč je takový rozpor, jestli iluminát nebo iluminátor? Pojď nám o to osvětlit, pojď nám to říct, tak, jakože, tak proč je to tak jako háklivé? No je to háklivý, háklivé. Vysvětli nám to. Protože nejsem iluminát. Já vím, nejsi, ale ono hodně lidí si to jako plete. Ano, hodně lidí si to plete a... Protože iluminát, to je teda jako, řekněme, v tom konspiračním hledisku, to je nějaký člověk, co ovládá svět, potají. Ano. Je to tajemno, ale iluminátor je ten, co dělá ty... Takový značný.
A to potom já jsem jako na to lehce háklivý. Máme teďka, počkej, to omlouvá se, máme teďka reklamní pauzu, nám spadl na chvilku web. Jo, jenom na... Ajaj. Dobře. Tam dodáme maličko víc. A no měli, máme teďka reklamní pauzu. Máme reklamní pauzu. Už fungujeme? Už jsme zpátky. Reklamní pauza skončila, přátelé. No. Takže teďka jsi řekl to hlavní tajemství. No, teď a normálně, jako, a tak to je, ale potom víš co, jako, potom když se to jako obrátí, víš, a překroutí se to, tak pak to je úplně jinak. A jako, a nejlepší na tom je, že teď jako jsem to vysvětlil, takže a tam to je ta pravda. Chápat, a teď už to jako nikdo nesplete vlastně. Tam je ta pravda. No, je to tak. Je to takhle jednoduchý, že jo? Takhle jednoduchý a všichni to, a všichni to teď ví, to je na tom dobře. Nejlepší. Dobře, tak přátelé, věděli jste to a proto to tak je. Proto tak je. Ale když ještě se teda vrátíme toho, že jsi tady hned na začátku pustil takovouhle pecku, tak rozdíl mezi iluminátem a iluminátorem je teda jaký podle? Pojďme to se vrátit zpět před tady tohle tajemství. No dobře, dobře. No tak ten iluminát je ten tajemný pán, co ovládá svět v tom konspiračním výkladu a iluminátor je ten, co maluje obrázky do knížeček. Taký ty hezký. Takže ty jsi ten, co maluje obrázky do knížeček. No ale specifický, jo? Iluminace jsou takový ano, ty začáteční iluminace. Písmenka, že jo? Ano. A vlastně i takový ty okraje zdobený a tak těch listů. To všechno dělali iluminátoři právě. Dělali ty iluminace, ano. Takže vlastně já jsem jako art streamer vlastně. Takže ty děláš ty jako ty iluminace. A baví tě jasně. To jako tady to, jaký používáš barvy? Tak samozřejmě úplně jako nejradši mám taky úplně jako klasický jako brk a inkoust. Brk a zlatou barvu a červenou z krve svých nepřátel. Ano, samozřejmě. Dobře, a kdo jsou tví nepřátelé? Kdo jsou nepřátelé iluminátora? Tak samozřejmě ty jako lidi, co rádi pálejí knihy, že jo. Dobře, a kdo jsou nepřátelé iluminátora jako tebe? Jako, a iluminátora jako mě. Kdo je takový typický terč? Já mám jako nepřátelé? Děláš si nepřátelé? Já ti to nedělám. Ne, mě to zvládám, neboj. Dělá to tvá práce, děláš si nepřátelé? Ano, dělám si spoustu nepřátel během své práce. A tady tyhle ty nepřátelé... Bojíš se jich někdy? Jsou to prostě... Hele, to jo, dobře. Jak kdy, jak koho, jak kde? Zkusím vysvětlit, ale asi nejlepší bude názorný příklad. Že mě chodí při mojí práci, mě chodí spoustu zpráv. A já jsem jako rád, že se to nakousl, že ono se k tomu váže spoustu věcí. A mě teď třeba, hele, teď v týdnu přišla taková hezká zpráva. Můžu ji přečíst dovolením? Můžeš ji přečíst samozřejmě. Já ji přečtu a zkusím vynechat jako to, jo, když tak nějaké příkrá slova. Co ty jsi za člověka, co to meleš za píp, skoč z mostu, koho ty podporuješ, kdo tě platí, fakt stoka společnosti, neznáš minulost, historii, nevíš nic. Celá takováhle hezká zpráva. A toho se nebojím, že jako to jsou taky ty jako běžný jako řeči, to co jako, tak jako člověk jako napíše a asi si u toho udělá dobře, pak jde zbít svoji ženu a je v pohodě. Takže tohle, jako tyhle ty zprávy jsou asi jako, to jako se mnou moc nedělá. Takovýhle, ale... a kolik, jako jak často ti tak jako choděj takovýhle zprávy? Jakdy? To záleží podle toho, co zrovna dělám. A když zrovna třeba něco vydám a stane se to virální, nebo je o mě někde... Takovýhle problémy s internetem nemám ani já. Takovýhle problémy nemáš ani ten, tak protože mám tady teďka tebe, a tak to tady se snaží sabotovat. Tak to jsou zprávy, které ti jako chodí takový ty neškodný. A, no. Je to většinou, když jako šlápneš na kuří oko, jako tady těm lidem, za který ty řešíš svoje jakože různice názorový. Tak. Ty teďka v poslední dobou začínáš jako mít čím dál jako větší věhlas a větší jakože dosah, protože teďka už spolu s tebou aj začínají komunikovat takový ti tvoji oponenti.
Jo, no, a ono k tomu je totiž jako jedna věc. A ty mě fakt nebudeš mít rád, jo, že ti to dělám, jako tohle. Pojď. Ale to je přesně ten důvod, že já chci skončit. Jak chci skončit? Jako s té kavěvě, nebo jako furt? Ne, jako s tím, co dělám. Tím chci skončit? No. Dobře. A já jsem to chtěl napsat předem, abys to věděla, počítal. Ne, já s tím souhlasím. Tak měníme stream na to, jaké to je, když člověk býval iluminátorem. Jo, on je fakt nebude mít rád ten fluff, to je spodný. Ne, my jsme jako ten. A takže to, že chceš skončit tady s touhletou svojí jakože kariérou, je daný tím, že už je to omrzelo? Už je to příliš složitý? Boj s větrnými mlýny? Je to takhle, já bych totiž, ono je to složitější, ono se to jako skloubilo několik věcí jako naraz. A ono, já jsem totiž nějak jako přišel na to, že tak, jak to dělám, teď to nejde dělat. Mm-hmm. Protože jsem si to připravoval a teď to nevím. Pojď. Jde o to, že pokud jako bych to chtěl dělat dál, tak musím jinak. Mm-hmm. A ono, já jsem jako se snažil, že bych udělal nějakou pomalou transformaci, jenže to nejde. To musíš udělat radikální řez. Takže chci udělat radikální řez a ten by vypadal tak, že já prostě jako už nechci být iluminátor, vyloženě jako nechci. A chci to dělat jinak profesionálně, něco víc s větším impactem. A to znamená, že já teda mimochodem teď nevím, jestli tady je, když tak se to dozví, jsem totiž jako GoPaid sledující, myslím, že i k tobě chodí, vlastně včera to bylo, poustnul na Discord tweet vlastně od jednoho pána, na kterého jsem se tě ptal před tím, než jsme začali, ten pan Koupský, což je vlastně redaktor technický a vědecký sekce z deníku N, že hledají lidi na jakoby externisty na jakoby přispívání do té vědecké sekce v rámci popularizace vědy. Uh-huh. No, že jsem se mu ozval s tím, že jsem mu jako napsal, že bych jako chtěl skončit se svým projektem, ale že chci zůstat v tom oboru a dál rozvíjet tohleto téma, takže jako jestli by neměli o mě zájem, že bych jako bez nároku na nějaký prostě vymoženosti a tak, že bych prostě pro ně chtěl psát. No, domluvili jsme si schůzku v příští týden v Praze v redakci a domluvíme si co a jak a tak nějak jako o mě mají zájem, protože evidentně mě zná. To je dobře, takže ale tak jako otevřela ti tam ty dveře prostě teďka tvoje kariéra iluminátor. Jo, ano, to rozhodně. A vlastně ono, a potom ono s tím ještě to, že teď jsem narazil na jednu jako velice dobrou pracovní nabídku, tady hned vlastně jako vedle baráku, dá se říct prakticky. Mm-hmm. Včera jsem to počítal, je to necelých 10 kilometrů. A která je jako velice pěkná, velice dobrá, kterou teda zvažuju, protože on je tam jako totiž důvod, že iluminátor nic nevydělává. Je to tak, spousta lidí je rádo, že za ně bojuješ, ale spousta lidí ti neumí jakože pomoct, aby se za ně bojoval. Ale no, já se to můžu i sám, protože já jsem si o ní nikdy neřekl. Za prvý, jakože bych to se nějak jako propagoval v tomhle směru, protože mi bylo jako blbý říkat, jakoby, když třeba kritizuju na těch lidech, o kterých píšu, že jako za to, co říkají, pak od lidí vybírají, že jo, prachy a tak, tak jako jo, by bylo blbý v jedné větě říkat, hele, a tady mám Patreon, pojďte mi tam něco hodit, že jo. A zároveň jakoby nikdy se mi nepodařilo to pořádně ucelit, abych jako tam měl ten, řekněme, pravidelný obsah na to, že jo, nebo tak, jo. Že ono to jako při tom, co se nebylo úplně jako možný, když je člověk jako v podstatě sám, nebo jakoby na tu hlavní činnost, samozřejmě jako spoustu lidí s tím pomáhalo, ale jako taky to jádro prostě jako, tak to člověk jako musí nějak tahat, takže to nešlo dotáhnout takový pravidelnosti, už jako v určitý povaze toho obsahu. No a takže vlastně jakoby dva roky to člověk táhnul v podstatě z nějakých rezerv a z toho, co bylo, že jo, a ono prostě jako hold, jsem si tak nějak řekl, že i vlastně jako tu zprávu, co jsem před chvíli přečet, že jsem si jako řekl, že vlastně tohle, mimochodem, já jsem si tuhle zprávu jsem přečet záměrně, protože přesně u této zprávy, když jsem následně pánovi psal a on mi ještě na to odepisoval, tak jsem si vlastně jako řekl sám sobě, jako poprvý, že tohle nemám zapotřebí.
Jo. Jo, tohle bylo něco, co jsem na tebe jako fakt obdivoval, obdivuju doteď, jako se nic nemění, ale že ty v podstatě jsi byl ochoten nastavovat tu hroší kůži, jako ty se v podstatě nechával nadávat, nechával se zesměšňovat, nechával se za nějakou myšlenku, kterou v podstatě ty jsi říkal nahlas, co my jako máme, v podstatě my se netajíme tím, jsme kamarádi, víme to o sobě, máme velmi podobný světanázor, tady v tomhle tomto je, ale ty seš ten, kdo ho jako vykřikuje a kdo se za to jako brání. A není to jednoduchá věc, protože že ti nepřátelé, nebo ne nepřátelé, oponenti, nebudeme říkat až tak tvrdý slova, nejdou většinou moc daleko k nějakým ostřejším slovům, výhruškám a takovýmhle věcem a nestojí to za to. To je věc, kterou jsem já tě vždycky obdivoval, ještě ono se to provazuje, protože samozřejmě teď jako spoustu lidí si bude říkat, že to asi nebude náhoda, že se to takhle stane chvíli potom, co jsem byl právě u toho pana Lukavce, těch zákonů bohatství. A já musím říct, že za mě to byl jako perfektní, úžasný, skvělý rozhovor. Nebo dva vlastně. Dva díly jsme dělali. Trošku nás, prosím tě, naše publikum nemusí vědět, kdo je pan Lukavec a tak. Pojď nás trošku jenom seznámit, Pan Tomáš Lukavec provozuje stránku Zákony bohatství a v podstatě poslední ten rok a něco teď tam dělá rozhovory právě s většinou těch lidí, co já jako nejčastěji kritizuju. A poslední dobou začal jako dělat, že si zval i jakoby ty názorový oponenty a právě pozval i mě. A ten rozhovor vlastně ještě jsem měl zároveň s Jindřichem Reichlem, což byl taky jeden z lidí, který jsem kritizoval. A vlastně ten rozhovor byl fakt skvělej. Jo, a ten rozhovor byl perfektní, já jsem si ho hrozně užil a v podstatě byl příjemný a i jakoby jsme i s tím Jindrou Reichlem, se kterým se moc jako jsme se nemuseli nebo nemusíme, tak vlastně v tom prvním díle nám to lehce skřípalo, ten druhý už byl vlastně jako úplně v pohodě. A co se týče toho Tomáše, tak vlastně i ten jako říkal, že to bylo super. Prostě, že fakt to bylo dobrý, že ho to bavilo, že jsme se bavili pěkně. A já jsem z toho měl úplně ten samý pocit. Já jsem jakoby z toho fakt měl jako dobrý pocit, že se mi podařilo jako nějak vybudovat třeba nějaký most, oslovit nějaký lidi a tak podobně. No a pak jsem si byl přečíst komentáře na YouTube, když to vyšlo, to video, když ho vlastně vydali. A tak nějak vlastně jsem jako zjistil, že ty lidi to absolutně nezajímalo, že jsme si spolu povídali normálně. Aha. Bylo tam pár lidí, a to jako zase, abych nekřivděl, samozřejmě pár lidí tam bylo, co jako to nějak tak jako smekli klobouk, že jako super. Ale prostě jako drtivá většina těch lidí fakt jako bylo vidět, že prostě to absolutně nezajímá, že prostě nechtějí, že a nejde takový ten syndrom té mlčící většiny, že v podstatě jenom ti, co se ozvou, jsou tady tíhle trolové, ale ti, co jsou spokojení, jsou prostě ticho? Jo, samozřejmě, že je. Ale právě jsem si jako říkal, že protože ten můj styl, který jsem to chtěl dělat, byl právě jako formou tady tohohle toho vzájemného dialogu, že teda jako se budu pokoušet s nějakýma těma lidma vlastně komunikovat. A já jsem, na tom jsem si stavil, že? Já jsem, když se třeba jako člověk podívá na mou stránku, tak já jsem jako odpovídal vždycky všem. I když mi někdo napsal prostě, ty jdi do prdele, pardon, že to tak řeknu, cituju, tak já jsem na to odpověděl, dobrý den, něco se vám nelíbilo na tom článku, nebo jo, něco vám tam přišlo špatně, nebo co se vás tak dotklo, jo, abych jako prostě navázal ten dialog. A tohle to jsem fakt jako dělal ty dva roky a prostě nějak tak jako, a já nevím, jestli mi došlo, nebo jestli jsem to vždycky věděl, jenom jsem to prostě chtěl zkoušet, že jako to prostě zkusím nějak prorazit tu bublinu, že jo, nějak prostě jako ty lidi přivést třeba k tomu stolu a tak. No, teď jsem říkal, že na to kašlou. Ta číše přeteklo. To přeteklo a já jsem si jako řekl, že ne, že už prostě ne, že prostě ze sebe nenechám dělat prostě nějakého prostě otloukánka vlastně jako pro nic. Takže jsem se začal dívat po jiných příležitostech, které by právě díky tomuhle vyplynuly. A jako tam asi jako není co říct, tam prostě díky tomu, co jsem dělal, s jakýma lidma jsem se potkal, tak asi jako to otevřelo spoustu dveří. Chápu, ale zase na druhou stranu ty teďka získal zase spoustu daleko nových kontaktů. Vím, že jsi měl nějaký přednášky na Univerzitě Karlové a tady takovýhle za projektem jako iluminátor, tak jo. Ono asi těžký, jako bude tady tohleto jako úplně uzavřít. Nebo myslíš, že prostě uděláš tlustou čáru a hotové? Procesu toho přemýšlení, jak to uděláš? Já jsem si říkal, že asi nejjednodušší bude prostě jako řez.
jo, jako hotovo. Prostě nějak to vyloženě uříznout a pak jako začít nějak odznova něco novýho. Jo, jako si, za prvý chtěl bych teda jako už čistě pod svým jménem. Jo, aby to nebylo teda nějaký projekt. Jo, to je super, to s tím beru, protože ono tohleto přeci jenom takové to schovávání se za nějakou tu jinou identitu je. Jo. Nepůsobí to tak silně. Jo, takže pod svým jménem a proto jako mi přijde úplně jako super ideální to, co se jakoby teď s tím deníkem N, protože to by bylo naprosto jako ideální, protože je to něco, co můžu dělat dál i při tom, když budu jako mít normální práci. Uh-huh. A můžu v tom prostě pokračovat a něco dál na tom budovat. Takže jako protože samozřejmě se jako bych to nechtěl opustit úplně, když už jsem do toho jednak teda investoval tolik času a druhá, když jakoby mě to jako baví, že jo, jako furt nějakým způsobem. Jo, že jako mít tam nějakou tu vizi, jít prostě za ní a i když to prostě jako skřípe, tak prostě ji neopustit úplně, jenom to prostě začít dělat třeba efektivněji jinak, že jo. Jasně, mimochodem, já teda ještě oceňuji, jak jde ti to dobře, jako ty. Co, jako mě? No, jako, že tě to vůbec jako nevykolejilo. Já jsem zvyklý se s tebou bavit o všem. Já totiž jsem zvyklý na tebe. My spolu, musím se přiznat tady kamarádům do chatu, nebo v podstatě lidem do chatu, my spolu trávíme poslední dobou hodně času, protože hráváme po nocích spolu hru a povídáme si o všem možném. Já jsem zvyklý na od tebe na všechny bomby a musím říct, že to je osobní věc, osobně za mě, ti to schvaluju. Já si myslím, že to je a velmi dobrý a má jednu výhodu, že chytrý rozhodnutí. Neptej se to, co jsem právě udělal. Ani to nehledej, nezeš to, jedeme dál, pojďme dál. Dobře, v pořádku. Ale jak je to určitý zhození taky okov, že jo? Tak to prostě jo. Má být. Jo? A jo. Hej, teď úplně jako rozbušilo srdce adrenalinem. Já vůbec nevím, co teďka jsi udělal, ale já jsem pro. Go for it. Chceš můj kamarád, go for it. Podpořím tě ve všem. Co ty a tvoje děvče, co paní Iluminátorová, co říká na tady tuhletu změnu? Tak a tady to je tvoje rozhodnutí. Ta mě podporuje prostě v tom, co dělám. Jo, a takže ta to schvaluje, a ta jako prostě mě v tom samozřejmě zase jako vždycky podpoří. A možná jako asi si i oba oddychneme. Protože abych pravdu řekl, tak ale jako občas z těch věcí jsem měl fakt blbou náladu, že jako i když třeba prostě jako někdy to není vidět třeba na první pohled a tak prostě fakt byly jako období dny, kdy moje nálada se dala popsat tak, že bych zabil jako sám sebe, kdybych se sebou musel žít. A v tu chvíli si myslím, že si jako i oba docela oddychneme. To je jako, dobře, ale myslíš si teda, že tě teďka ty dva roky jako semleli? Kdybyste měl se na sebe podívat jako zpětně, protože já teďka idealisticky, nebo řekněme hloupě, bych tvoji práci viděl jako permanentní návštěvu v komentářů na novinky.cz, jako. Jo, to je moje nálada z tvojí práce, jako. Ale jako ne, to rozhodně bych neřekl, jako, že by mě to semlelo, prostě jenom jsem nějak jako si nastavil tu laťku jinam prostě. Mm-hmm. Jo, že jako, teď na mě mimochodem táhle volala zvedle, že mě to semlelo, ale že nemám lhát, ale že jako nesemlelo v tomhle smyslu, že mě to jako semlelo a jako úplně v tomhle smyslu jako negativně to asi ne. Spíš prostě fakt jsem si jenom uvědomil tu hodnotu, že svojí, že prostě jako, že jsem jako někde, kde prostě můžu být jinde. A já to beru jako skvělou zkušenost, jako, že minimálně jako rozhodně se nekoukám na ty věci zpětně, i když jsem teď jako posledních x dní nad tím fakt usilovně jako přemýšlel, tak jakoby, jako rozhodně bych to nehodnotil negativně, že prostě jako bych to neudělal třeba znova, jako abych to udělal hned znova. Prostě jasně, jako jasně. Bez váhání. A my teď teda, abych si to jako ujasnil, tak my jsme teďka na konci Iluminátora, na období, kdy začíná nějaký přetvoření, nebo prostě je úplně totálně rázný řez a zítra už nebude nic. Já jako právě, a to je ještě takový otazník, no, že to nejde udělat, že jo. Nejde.
Protože máš takový men, ty nejseš takový ten sviňák, že jo? Ty jsi člověk, který má, cítí povinnost k těm svým fanouškům a který k těm svým lidem, k těm podporovatelům. To právě, to jako nejde udělat, takže já jako přemýšlím, co dál jakoby s tímhletím. Že, takhle, jako rozhodně asi bych nějak viděl dál nějakou formu streamování. Rozhodně jako prostě něčeho, kde se můžu potkávat s těma lidma, komunikovat s nima. Rozhodně nebudu rušit Discord, rozhodně nebudu rušit ty stránky nebo je vypínat a tak podobně. Jenom prostě přijde nějaký announcement, jak se situace má, jak to bude do budoucna a pak prostě to nechám bejt. Jo, jako v tomhle smyslu. A začnu s nějakou prostě další jako tvůrčí činností, ale prostě jinde. A jsi připravený na to, čeli tady tomu do tomu, že budou oni to cítit takový ty tvůj oponenti jako vítězství? Že to pravděpodobně, oni si přeloží, jakože tak jsme ho dostali. Jako asi jo, a jako, hele, ať. Jako až mi vyjde první článek s hlavičkou deníku N, tak já budu v pohodě, že jo? Jo, ne, tohle to, já to tak netvrdím, jenom eventuálně, že samozřejmě. Ty jsi zvyklý pracovat po kolena v exkrementech, jako jo, mentálně. Já si to užiju, že budu ve vyšší společnosti. To teďka prostě jako asi přijde, že jo, a takže je docela těžký, jak to teďka uchopit tu transformaci. Transformaci Iluminátora zase zpátky v Antonína Šlajcha. Já právě to, no, že jako samozřejmě je mi jasný, že to tam zůstane, že prostě jako spoustu lidí to s tím bude mít spjatý. Což mi ale zase jako nevadí, protože já jsem jako tam neudělal jako kariérně nebo jako profesionálně jako nic špatného, že bych udělal nějakou chybu anebo se v něčem splet a proto jako z toho couvám, že to se nestalo, takže... A naopak je to něco, co když řeknu, že jsem prostě ty dva roky dělal to jako na tom projektu, tak to jako není něco, co by dávalo mínusový body, aspoň jako za mě a i z toho, co vidím jako od těch lidí. Takže jako to asi jako rozhodně ne, ale jako říkám, furt jako nad tím přemýšlím, jak přesně to jako provést, jak to udělat. A ono se to hodně bude odvíjet od té schůzky, co právě budeme mít. Já se právě potřebuji domluvit, co všechno bude možný, jestli teda jako když pro ně budu psát, tak jestli třeba už nebudu moc psát jinde, nebo jestli jako nebude vadit, když třeba budu streamovat pod svým jménem, že jo, tam říkat nějaký názory a tak podobně. Jo, jako, prostě aby proběhla nějaká ta schůzka, kde si řekneme nějakou tu úroveň té reprezentace, že jo. Ilu. Gratuluju. Já mám furt mám tendenci ti říkat Ilu, jo? To jsi se jako zapsal tady do tohohle toho podvědomí mezi ostatníma, že seš to ty, jako je to tvoje alter ego, k tobě patří jako neslučitelně, jo? Takže furt budeš jako Ilu. Jo, a, já to beru, tak proč ne? Jako, spoustu projektů, který jsi jako začal, jsou rozebírány. A jsme zpátky! Výborně. Jsme zpátky po reklamní pauze. Po reklamní pauze, to víte, to už i internet musel jakože rozdýchat tady tohle tu pecku, kterou to. A ty, když si to vezme jako osobně, teďka jdeme na další věc. Ty jsi mi to teďka chtěl jako... Já jsem se to nedozvěděl, mě to řekl Tonda teďka až jako v jevě. Já teďka vy vidíte moji bezprostřední reakci, co jako vím. Přestože si myslím, že jsme poměrně blízcí kamarádi a řešíme všechno možný, jo? Tak mi to řekl jako teďka v jevě, on si na to jako asi chystal. Takže se chci zeptat, máš z toho radost? Jak to teďka jako funguje? Jo. Jde to podle plánu? Jo. Úplně boží, úplně já jsem jako úplně z toho jako úplně jde to podle plánu. Já když mám teďka osobně se k tomu říct, tak já jsem za tebe hrozně rád. Já necítím smutek nebo necítím nějakou věc, protože vím, že to bude, že to je další evoluční stupeň a osobně si myslím, že nevím, jak to teďka říct, ať to nevýzní blbě. Rozhodně to, myslím, že teďka nás sleduje i tvoje Lucka a že to ví a říkám, možná se mnou bude souhlasit nebo nesouhlasit, ale je potřeba si tu pochodeň předat jako už dalším. Jo? Že tohle není věc, kterou to, co jsi dělal,
jako iluminátorství, není něco, co asi jde si vybrat jako kariéru na celý život. Tak, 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 to je právě taky to ono. A hlavně ono, tak já jsem o tom i mluvil a už taky, a myslím, že i spolu jsme o tom mluvili, že ono se právě jako objevilo spoustu lidí, kteří to dělají. Mm-hmm. Nějaký míře. Je tady Mikýř, je tady Jirka vysvětluje věci a je tady Luděk Staněk, který se tomu věnují už, jo. Jako lidi s obrovskýma dosahama, který to dělají jako pro tu mladou generaci, dělají to dobře, mají na tom obrovský dosahy. Takže já jako v tomhletom se cítím, jako že je to pokrytý, že je to jako super. A proto jako se, sám bych jako právě už to chtěl posunout někam prostě vejš, na nějakou tu vyšší hru, jako odbornější, řekněme. Mm-hmm. Jo, a nějaký vyšší cíle tomu dát, takže jako z tohohle hlediska tam jako si myslím, že to je nezbytně nutný krok. Protože kdybych jako zůstal u tohohle, tak to jednak jako nejde stíhat s tím, co jako tak nějak je v plánu. A hlavně, jak se to říká, že když sedíš na dvou židlích naráz, tak jako to není dobrý. Zase na druhou stranu, ono jako i takový ten životní styl, co se s tím jako nese, taky nebyl úplně jako OK, že jo, žít hlavně v noci, připravovat ty, protože člověk to potřebuje klid, potřebuje být furt jako takzvaně nastrouhanej, aby věděl ty, aby věděl ty informace nejdříve a nejpřesnější a nenechat se nachytat na hruškách. Ono pracovat takhle s tou dezinfoscénou, když se ještě teda podíváme za tou právě se uzavírající kapitolou, pracovat tady s takovouhle scénou, jak moc těžký je stát si za svou pravdou, jak moc těžký je být v právu. Cítit se být v právu, protože obě dvě ty strany se cítí být v právu. Jasně. Tak ono asi záleží právě na té úrovni, jakoby, na který se člověk pohybuje. Že pokud ti všechno jedno, jo, a chceš jako jenom mít, jako, nebo nechceš jako měnit žádný názor, prostě už nějaký máš vytvořený a chceš jenom být slyšet, tak je to asi jednoduchý a je ti všechno jako jedno. Jo, v tu chvíli jakoby ty zastáváš něco, co jako neochvějně, čemu neochvějně věříš a jako nejsi v rámci názoru, ale jsi už jako v rámci víry. Jo, to, o čem se tady bavíme, a to je, jako, tady jako spoustu lidí si myslí, že to je střet prostě třeba faktu proti názoru, ale to jako není ani omylem, je to prostě střet faktu, přimíchaný s názorama versus víra. Jo, protože spoustu těch věcí to jako už není na názorový úrovni, to je prostě na úrovni jako sekty a víry a v tu chvíli jako ty se s tím musíš prostě bavit jako se sektářem, s tím člověkem. Jo, protože to je většina těch lidí, to jsou prostě lidi, kteří a teď mluvím o těch extrémech samozřejmě, jo, jako to byla jako ta jako řekněme ta pomyslná cílovka. Tak to prostě jako fakt jsou lidi, proti kterým se jako blbě jako v úzovkách hraje. Jo? Jako, když si řekneme, že hrajeme tu hru, tak prostě jako hraješ proti člověku, který nerespektuje žádný pravidla ničeho. Že jo? Mm-hmm. Jo? A v tu chvíli jako ty seš už defaultně, nebo jako ze z podstaty, ty seš jako ve svojí pozici v nevýhodě, když se snažíš jako zastávat vyloženě jenom věci, které jsou něčím podložené. Jo, tak to máš se vším, že jo? Demokracie většinou skončí demokratickou cestou, jo? Že se demokraticky zvolí demokratická strana a podobně. Jo? Takže oni využívají svoje demokratické výhody a práva k tomu, aby popírali těch druhých. Jako, já tomu rozumím. A tohle to ti jako zvazuje ruce. Ale chci se zeptat na něco, co mě trápí celou dobu. Celou dobu, co se teďka tady v této věci sem. Přišel jsi na to, rozklíčoval jsi, co je k tomu motivuje? Co je ten jako, motor? Jasně jo. Tak ono to nejsou, to já si myslím, že to jako hlavně není žádná velká záhada, jako právě ve své podstatě. To je si myslím zrovna jako ta nejlehčí otázka z těch jako velkých otázek kolem toho. Třeba jako velice těžká otázka je, co s tím. To je jako otázka, na kterou ještě jako neznám odpověď a myslím si, že ji nezná jako nikdo ve výsledku. Ale otázka, co jako ty lidi motivuje, je docela jako jednoduchá a prostá.
Jednak není to jedna věc, je to víc věcí a spoustu lidí ještě to má jinak. Někoho motivuje víra právě, protože ve chvíli, kdy jako ty věci věříš, že jo, jsi o ní přesvědčený a nemáš tam nějaký pochyby, no tak tě prostě žene víra a strach, protože že jo, když dám příklad, tak když jsi prostě novopečená mamina s malým dítětem a bojíš se o něj a někdo tě jako přesvědčí o tom, že to povinné očkování, který vás prostě čeká v následujících pár měsících, tomu dítěti prostě nenávratně ublíží, tak ty máš o to dítě strach, že jo? A když tomu uvěříš a máš v tuto víru, v tu věc a bojíš se, no tak jako by to chceš říct dalším maminám, že jo? Aby třeba se tomu taky vyvarovali. Takže v tu chvíli tvůj motivátor je prostě strach o tvoje dítě. Což je naprosto jako legitimní motivátor, mimochodem. Jo, jako, já to beru. No a to je vlastně třeba potom takhle, že se ten člověk stane tím nástrojem tady toho šíření, že je prostě jenom, že má prostě jenom strach. A to jsou takový ty většinou ty lidi, co prostě k tomu přijdou takhle, že to sdílejí s tím, že oni neví, že to je třeba nesmysl nebo tak. Chápu, no ale tohle jsou ti vojáci, tohle jsou ta masa, to je ta šedá masa, která následuje. Ale to jsou ti, kteří to v podstatě kážou tady tuhle tu tak tam, víru. A tam je to pak jednoduše rozdělené na dvě věci, politický cíle a prachy. To je naprosto jednoduchý. Politický cíle, kdy ty jakoby máš nějakou jasnou agendu, kterou rozvracíš prostě jiný systémy. A teď jako klidně dám jako příklad prostě Ruskou federaci, protože tak nějak jako víme, že tak funguje a moc se tím ani netají. Nebo si ty cílený dezinformační kampaně. Třeba když bych zůstal v naší České republice, tak tady máme hnutí ANO, že jo, který jako využívalo dezinformační kampaně prostě vůči jiným politickým stranám pro svoje preference. Takže to jsou jako politický cíle a pak prachy. A to je třeba Kennedy Junior v Americe. To je vlastně krásný příklad tady toho, kdy to někdo dělá vyloženě jako pro prachy a kde jakoby vybuduje nějaký na tomhle tom jako finanční impérium. A to je třeba příklad jakoby teď současný, a kdybych dal do minulosti, tak nejlepší příklad pro tohle je Andrew Wakefield, kdy vlastně jeho následky si neseme do dneška, kdy to je vlastně člověk, který vlastně vymyslel a přišel jako první s takovou tou myšlenkou, že očkování způsobuje autismus a udělal to vlastně kvůli tomu, aby mohl prodávat svoje vlastní vakcíny. Jo, takže on si udělal svoje monovalentní vakcíny, to znamená monovalentní, to znamená, že to je prostě jedna vakcína, jedna injekce na jednu nemoc, protože tady byla ta MMR vakcína, to byla ta trojvalentní na tři nemoci v jedné injekci a on jakoby chtěl pošpinit tohleto, aby mohl prodávat ty svoje monovalentní. No a tím vlastně jakoby za účelem zisku vymyslel si tady tenhle ten příběh a tím vlastně jako tam měl ten motivátor, byl ten zisk. A následky si neseme vlastně do dneška, protože do dneška tomu spoustu lidí věří a vlastně jako spalničky, které už byly prakticky braný i třeba v České republice za vymícený, už vlastně zase nejsou, takže tak. Jo, jako to je ta jako jednodušší otázka tohleto. To jsou takový ty věci, co už tu lež nemůžeš vzít pak zpátky, že jo? Jo, vím, že byl nějaký konkrétní případ, že já si vůbec nevzpomínám detaily, řeknu to velmi obecně, že bylo o nějakým člověku, nějakým politikovi, že ho jako zavraždili a to byl jenom hoax vytažený ven a ten člověk se sám přihlásil se, že žije, jakože to je v pohodě, ale oni tomu jako furt věřili, furt to tak jako šlo, jo, že ale tady tohle, jak už je to semíko zase ty, tak už je prostě, už to nezastavíš. Ale to je třeba, další taková věc, to je třeba, hele, chemtrails, to je úplně to samý. To je smyšlený příběh, který si vymyslelo pár lidí, pak přišli s tím, že jako hele, když to začali lidi brát vážně, jako hele, my jsme si to vymysleli prostě, jo, jako brzděte, a ne, je to do dneška, že jo, a do dneška prostě lidi jsou přesvědčení, že tady na nás něco sypou, aby nás ovládali. Mám kontroverzní myšlenku. A ještě jenom rychlosti mám, a to samý s iluminátama. To, jak jsou ilumináti vnímaný dnešní popkulturou, to, že to je tajný řád, který ovládá svět, to je vyloženě, a to je na tom ještě to vtipný, to si vymysleli dva týpci před pár, to bylo myslím v minulém, nebo v tomhle století, v minulém století, někde v polovině minulého století, tak se začali si korespondenčně jakoby dopisovat přes časopis Playboy,
který tenkrát byl braný jako velký společenský časopis v Americe, tak si tam přes vlastně tu inzerci lidí začali jako vyměňovat jako, jakože tajný zprávy iluminátů, stvořili ten mýtus, pak o tom vydali třídílnej román, a pak se jako, a jakože který se, něco jako byl H.G. Wells, ta rozhlasová hra, Válka světů, tak vlastně něco podobného vydali román, který jakože oni to vydávali za jako, jako v podstatě v dokument, ale byl to jako, byl to celý kompletně smyšlený a pak se k tomu zpětně přiznali, že si to jako vymysleli, no jenom, že už se toho jako všichni chytli, že jo. Jo, a že je to do dneška jako prostě, a když jako potom lidi s tím kontruješ, tak si ťukají na čele, že jsi blázen. A ty jim ukážeš prostě jako ty původní rozhovory s těma lidma, který tam to prostě jako říkají, hej, jako jo, o tom se nemluvilo, to jsme si prostě my vymysleli. Jo, tady a ještě ti jako popíšou přesně krok za krokem, jak to udělali, ukážou ti, protože si pamatuju, že ukazovali i takový ty lístky z té podatelny, toho Playboye, ne, jak to posílali tam ty dotazy. Fakt jako všechno ti tomu ukážou a stejně nic. A kontroverzní myšlenka, která mi jako teďka tak napadla, a nedá se tady tímhletím skrýt fakt něco, co je pravda? Jo, no, že my vlastně už jsme tak prostě na ostření to, že nevěřit ničemu, jo, že nemáme strach tím, že se nám unikne něco, co jako je sice až tak neuvěřitelný, ale může to být pravda. Jo, hele, jako jo, a to je zase mimochodem věc, kterou když jako nějakým způsobem bereš jako možnou, tak tě to staví jako v rámci té protistrany do nevýhody, protože ty najednou uznáváš jako možnost omylu, kdežto ta druhá strana neuznává možnost omylu, takže vlastně jsi jako automaticky v té jako víc zranitelné pozici v té diskuzi potom, nebo jako v té hře. Mm-hmm. Ale ve výsledku jako jo, ono samozřejmě jako konspirace jako takový existují, že jo, a bylo jich spoustu, kde jako nějaký lidi konspirovali, že jo, a vyústilo to třeba v zavraždění Kennedyho, že jo. To je v podstatě ty lidi, co to udělali, co se tam domlouvali, připravili to, jsou konspirátoři, že jo. A když o tom někdo začne mluvit, tak a začne se šuškat, že někdo plánuje atentát na Kennedyho, tak je to konspirační teorie. To teorie je o tom, že někdo konspiruje, aby zavraždil Kennedyho. Takže jako konspirační teorie nebo konspirace obecně jsou jako reálná věc, že jo. To je prostě, opravdu tady jako jsou lidi, kteří prostě plánují zlý věci, že jo, nebo pracují na zlých věcech a tak podobně. A proto si myslím, že jako je jako v pořádku mít takový ten zdravý skepticismus a prostě pochybovat o všem, ať už je to něco, co se ti jako líbí, i to, co se ti nelíbí. A to je vlastně pak je ta jediná možnost, jak nějak třeba i tyhle věci potom objektivně prohlídnout nebo v tom vidět nějaký nesrovnalosti. Naučil jsi mi takový kritický to matrixový vidění. Teďka ty dva roky tady tohohle toho v podstatě konfrontace tebe tady s tímhletím světem, jestli už teďka je to takový nějaký jako jistější, jestli už dokážeš tady tohleto víc tak nějak jako prohlídnout daleko rychleji než dřív, už máš takovou tu, takový ten metodiku. Vytrénovanější oko, jo. Řekněme. Jo, jsem náchylnější k red flagům, rozhodně, takovým tím jako vlastně varovným signálům v různých věcech a to jako na všech stranách. Protože samozřejmě ty, jako když jakoby si nastavíš ten mindset, tak je toho prostě, že teď toho skepticismu, že teda OK, tak budu prostě jako nějak zdravě skeptický ke všemu, i tomu, co se mi líbí a nelíbí, tak ty samozřejmě potřebuješ, a to je prostě věc, která podléhá fakt jako tréninku a jako musí se to cvičit, kdy jako fakt začneš jako všímat prostě detailů ve věcech, že jo, začneš si všímat nějakých různých formulací, které se často používají, různých takových těch jako mind triků, že jo, v těch textech, jako co se jako dělají. A pak samozřejmě i na té odborné úrovni, potom v těch různých studiích, že jo, že jako třeba nevím, že jsi schopný poznat, že jakmile někdo použije méně diverzifikovaný vzorek, tak aha, jo, počkej, jo, tak oni se snaží zakrýt nějaký demografický znaky nebo podobně, jo, že jako prostě dokážeš jako najednou jako už snadněji prostě s tou praxí poznat takový ty různý nedostatky v těch jako v těch datových materiálech, ale i v, jako v tom psaném textu, takže to jako rozhodně si myslím, že za ty dva roky
Nebo takhle, oni to nejsou dva roky, já to dělám prostě x let, to je jenom dva jo, roky, no jasně, to dělám hodně, tak to nejde jako říct jako takhle tak, a teďka jsem se tak, stal, jo? Jo, jo a, ale jak, jakoby je, je to prostě samozřejmě, že jako tyhle věci se vytrénujou časem, no. A ty, když teď jako potřebuješ fundovaně mluvit se svou protistranou, která třeba není fundovaná, ale to je jedno, nebudeme se bavit o jejich jakože míře jejich fundovanosti, ale tak ty musíš nabrat docela dost znalostí v tématech, který nejsi kovaný, nezačínal s tím, jo? Speciálně třeba teďka covid, co byl, tak ty jsi poměrně dost na, se naučil věci, které dřív by to Níček řekl, Ježíš Mariac, kde jsem, kde to budu vědět, jo? Tak složení vakcín a složení tady... Čemu by to v životě bude čemu ti, tohle? Čemu ti to sakra bude, jo? A já vím, že když to bylo takové to na vrcholu a ty jsi dělal ty svoje tažení proti těm ostatním, tak jsi měl poměrně silný znalosti, co se týče fungování vakcín, co se týče vůbec testování vakcín a dělání tady takovéhle věci, které běžný člověk moc nemá. Mm-hmm. Jak moc je to složitý, když vidíš před sebou ten balvan, protože nebudeme si nic hlát. Jo, když to začalo, tak určitě to pro tebe bylo stejné španělská vesnice jako pro nás, pro všechny lidi. Jo, pro nás ostatní. No. Prostě vakcína je něco, co se pichne a my brečíme a dostaneme obrázek pak jako děti. Jo, jak moc je to pro tebe těžký se podívat na tu horu, co musíš jako poznat a jít tak dobře. Tak a jdeš na ten první chyt a otevřeš si Wikipedii, co je to vakcína. Tak já měl jako takhle, já měl jako tu výhodu před covidem, kde jsem jako očkování řešil xx let před covidem, takže jsem měl jako v tomhle výhodu, ale když to vezmu z té startovní pozice, tak je to jako brutál, no. Že ty vlastně, já mám jako takhle, já mám výhodu, no. A jestli bude koukat moje maminka, tak ta zase si povzdechte, že se vdělí ta toho právníka, že na to mám. A já mám jako tu výhodu, že jednak já se snadno učím díky mojí paměti a druhá, já se rád učím. Já vyloženě jako mám rád se učit nové věci a když vidím přesně tuhle ten balvan, tu horu, tak si jako nepostesknu, ale naopak zajásám, že je prostě super x prostě dalších nových krásných úžasných znalostí, kterých se můžu naučit. Takže já jsem jakoby se do toho vrhnul docela jako rád i. Jo, že se jako, mě to bavilo a baví mě to v podstatě do dneška se učit ty nové věci, jo, jako a takový to... A tak to je něco jiného, obecně jako vzdělávání a něco jiného je, že ty musíš mít poměrně specifický znalosti, který ti jsou pak k ničemu, když to řeknu ani velmi... Ani vlastně ne, a to je právě, že to ani ne, protože ty vlastně, abys mohl mít ty specifické znalosti, tak ty je musíš vybudovat na obrovský základně těch jako obecných znalostí. Mm-hmm. Jo, protože ty, když dám příklad, ty potom, když třeba jdeš a začneš louskat nějakou publikaci vědeckou nebo studii, tak ty musíš prostě rozumět a na to, abys jí rozuměl, tak ty nepotřebuješ znát jenom jakoby to konkrétní téma, ale i ten obecnou rovinu. Stalo se ti někdy, že jsi prostě zanišel za kousa a řekl a dost, tak tady nevím nic. Písmenka no znám, ale nevím, co dohromady dávají. Ale ze začátku a i dneska docela často, jo, jako ze začátku víc, a takhle já jsem fungoval, že jakmile jsem čet nějakou studii, nebo něco takhle, co mi někdo poslal, a teď jsem narazil na slovo, který jsem nevěděl, co, nebo souvislost, kterou jsem nevěděl, co znamená, tak jsem prostě si tam takhle udělal prostě čárku, zastavil jsem a šel jsem se doučit, co to znamená. A takhle jsem zjistil, že aha jo, takže abych pochopil, co to znamená, tak si musím nastudovat ještě tohle, aha, a abych se nastudoval tohle, tak ještě musím znát tohle, takže ono vlastně jakoby i to úzce specifický téma tě fakt jako provede vlastně jakoby celýma těma širokýma základama až na ten vrchol, že? Jo, a já jsem i tohleto používal a myslím si, že i v budoucnu budu právě pro tu edukační metodu, kde jakoby já jsem právě vysvětloval, že třeba když vezmu, dám prostě příklad, že někdo tvrdí, že po těch vakcínách na covid prostě umřel v nějakých domovech seniorů prostě lidi na covid, a že za to mohly ty vakcíny, tak to je informace, která se nachází tady na vrcholu té pyramidy. Mm-hmm. A ty, když chceš tomu člověku vysvětlit, proč jako se plete, tak ty fakt musíš jít úplně až dolů prostě na těch základů. No ale problém je, že ty funguje s většinou virus, svých jako oponentů nemluvíš stejným jazykem poznání. No a to je potom ta další úroveň té občítnosti, kdy ty vlastně ještě tyhle ty jako brutální znalosti musíš vzít a nějak je sám jako zredukovat a zjednodušit prostě do té formy, aby to byli schopni. Jak je těžký to udělat porozumět. Tak, aby strašně určil tu formu? Strašně. A fakt, to je asi to nejtěžší popravdě.
aspoň minimálně jako pro mě. Jako pro mě je jednoduchý se to naučit sám, abych tomu rozuměl a jako měl to nějak jako dobře zafixovaný a tak, jo. Pro mě je těžší vymyslet tu formu, jak to předat dál, protože ty vyloženě potřebuješ jako obsah, který vyjde prostě na takhle, tak ty ho potřebuješ jako těm lidem dát v téhle formě, jo. Jo, a jako to je asi na tom to nejtěžší. Jo, fakt to zdrcnout na to nejnutnější, abys šel vyloženě jenom po té cestě, abys to těmhle nevysvětlil. Jo, vlastně žádný ty zbytečnosti okolo, fakt to osekat na to, co potřebuju vědět. Já jsem byl vždycky rád spíš za to, co ty jsi dělal pro ostatní lidi, ne pro ty přesvědčený, nebo pro ty odpůrce, ale spíš pro ty na tvé straně a ty jsi jim dával takový ty zbraně do ruky, že jo? No a to byl ten záměr. Uměl jsi jim říct, jak argumentovat proti lidem, který nesouhlasí, než spíš argumentovat proti svým vlastním nepřátelům, jo? Tohle bylo to, co se mi na tobě hrozně vždycky líbilo na té práci, co ty jsi dělal, když byl ten covid, tak dejme tomu na vrcholu a byly tady opravdu ty nesmířitelné tábory, protože já jsem tebe, my jsme se seznámili v době, kdy covid tady prostě, to bylo téma číslo jedna, bylo to hlavní a rozdělovalo to tu společnost. A ty jsi uměl těm, co dejme tomu byli na stejné straně jako my dva, dávat do rukou argumentační prostě nástroje, jak argumentovat s těma, co nejsou na té stejné straně. Tak. A ono jako takhle, to ještě jenom rychle, to bylo jako, to byla ta cílovka, že to byla jako ten, to byla ta pointa, která jako z toho vykrystalizovala, protože jako ta původní, že já jsem to taky, to jsem říkal při hodně příležitostech a to v rychlosti shrnu. Původní záměr té mojí stránky byl ten, že to pro mě bylo odkladiště těch rešerší, aby já, když někde diskutuju s někým novým, tak abych mu pořád nemusel vypisovat ty samé věci dokola, tak abych po něm hodil link, řekl, hele, tady už jsem o tom napsal a pojďme dál, že? Jo, aby jsme jako nemuseli s každým novým člověkem řešit prostě téma dokola. No lidi to pak začali sdílet, nějak to lajkovali, tak to prostě přirostlo. A pak jsem jako začal teda uvažovat, že OK, aha, takže ono to jako bude asi nějak jako se z toho dá něco vytvořit, tak jsem se začal tvořit. A jako jo, takový ten prvotní cíl byl diskutovat, jo, a dávat jako takhle ty zbraně hotový, ale pak jsem si jako říkal, že no jo, jenže já tím jako lidem dávám ty ryby, že jo. Jo, že jako já věnuju obrovský množství času na toho, že lidem dávám hotovou rybu, ale oni prostě, až přijde nová informace, tak já jim budu muset, nebo jo, zase přijde ten hlad. No jako Ježíš, musíš je naučit rybařit. Rybu. Musíš tak, je naučit rybařit. A tudíž vlastně jsem pak nějak jako to vykrystaloval v to, že daleko jako jednodušší pro mě bude, když prostě naučím ty lidi rybařit, že jo. A to je to právě jako to, co bych, a jenže, a to je zase, se dostáváme zpátky k tomu, jsem se jako zaciklil a v tom, že mě lidi berou jako fakt čekra, že jo. Mm-hmm. Což je něco, co jsem fakt jako nechtěl. Jo. A tudíž proto jako fakt ten cut, ten řez je třeba prostě udělat, abych mohl dál prostě pracovat na tom, abych učil ty lidi rybařit. Já s tebou naprosto souhlasím, vím, že to pro tebe je absolutně bezvýznamná věc, ale já ti to schvaluju a je to nejlepší, co ty teďka jsi mohl udělat z mého pohledu. Vím, že můj názor tady v tomto je, není relevantní, ale já si myslím, že to je nejlepší věc, co ty můžeš udělat pro svoje psychické zdraví, pro svoji pohodu a i pro svoji budoucnost. Jo. A ono pak právě, a tady ono potom ten byl ten, v tom ten problém, že já už jsem jako, lidi byli naučený, že já budu dělat ty rozbory, jo, což jako mě třeba jako bavilo a tak, jo, nic proti tomu. Ale lidi jako byli naučený, že dělám ty rozbory a chtěli je, ale já je nechtěl už dělat, že jo. Jednak protože toho byly tři prdele, zodpuštěně jako fakt dost. To bylo hodně, bylo to dost, takže bych vlastně nedělal nic jiného a já už jsem byl jako právě jinde, že jo. Já už jsem nechtěl dělat ty ryby, já už jsem nechtěl dávat ty ryby. A neměl pocit, že už se to pomalinku měnilo na to, jo? Že jsi jenom takový jakože artista? No, právě. Že to nemělo smysl ten impact, ale že dělal jenom to, že bavíš lidi tím, právě. Že tu práci jakože děláš. Že přesně. No. Kvůli té práce a procesu. Jo, a hlavně jsem byl i jako sám rozpolcený, že jo, protože já už jsem chtěl dělat něco jiného, já už jsem se chtěl posunout a chtěl jsem dělat jakoby to učení toho rybaření, jo, prostě to, ale zároveň jsem tam byl prostě sám jako sebou zamknutý do toho prostě dávání těch ryb, jo, takže v tu chvíli jako prostě tam člověk nevěděl kam dřív a teď jako jsem chtěl dělat tohle, ale musel jsem dělat tohle, teď jsem z toho byl otrávený, že jo, pak se mi nechtělo nic a prostě takhle jsem se v tom jako zaciklil, takže jakoby fakt jako si říkám, že jediná ta cesta ven je prostě takhle, no. Jo, já za sebe musím říct, že je to správně
žádný rozhodnutí, že to tak jako cítím, že to je dobře. A jenom píše ti Miša, že už jde domů a máš vypustit zvěř jenom, jo? Ty to asi neuvidíš. Si, já na tebe dám zoom a zeptám se tě, ale půjdu jenom otevřít dveře, jo? Aby to tak jako bylo. Když se podíváš zpět, co bylo, teďka je velký kat, velký rozhodnutí. Ale předtím bylo velký rozhodnutí začít s iluminátorstvím, který sice prošlo asi tak nějak jakože hladce, že se to splnilo a změnilo, ale co byl ten bod zlomu? Tak a jdu teďka, založím si Instagram, založím si stránku, založím si to a udělám to. Co to bylo? Já si, tam bylo víc těch bodů zlomu. A jeden z nich byl, jeden z těch zlomů byl, když jsem ve skupině Ezokraviny narazil na pana Davida Brázdu ve skupině očkování, který tam, jakoby, tam jeden známý tam do té skupiny dal fotku, screenshot, komentáře pana Davida Brázdy ze skupiny Očkování Svobodné fórum, kde právě mluvil o spoustě tyho fakt jako úplně fantasmagorických věcí a kde já jako jsem se do té skupiny přidal a začal jsem to prostě takhle postovat a se to tak nějak narůstalo, takže a vytvořil jsem tu stránku s tím, že jsem se tam začal odkládat ty rešeršované témata. A potom byl ten velký bod zlomu a to byl stream z Vědátoru, Patrika Kořenáře, Martina Roty. Ten stream, to byl typický páteční nedělní stream, který se jmenoval Jsi dobrý člověk? A mluvili tam o morálce a o tom, jakože když třeba něco jako umíš nebo jako k něčemu máš nadání, a můžeš tím třeba jako někomu pomoct, tak jestli jako, když to jako nevyužíváš ten potenciál, tak vlastně jestli jako nejsiš jako nemorální a taky jako velký jako otázky. A tak nějak jsem si jako říkal, to ucítil jako povinnost. No a fakt ve mně nějak jako tenhle stream prostě strašně hnul v tom, že jako, jo, protože já jsem jako v tu dobu, já jsem vlastně Patrika s Martinem znal krátce, aha, jako tvůrce, protože já jsem na ně přišel až někdy jaro 2019, nějak tak, a nebo léto možná, nevím, to je jedno. A vlastně jakoby, takže jsem je znal jako krátce, takže jsem jako neznal moc tu tvorbu a teď vlastně jsem to začal sledovat. A začal jsem si pouštět jejich každý ráno ty, jak se to vůbec jmenuje dneska, jak se to jmenovalo předtím, sakra. Nevíme, ale máme kam, rádi, zdravíme Martina a zdravíme Patrika. No, prostě tady tyhle a oni tě k tomu nakopli, že tady řekl, tak proč to řešíme? Chcou to taky dělat. Takže ty jsi se jako tady tímhletím jako začal a založil si stránku, založil si to a vybral si jméno. Jo. A potom teda, a pak byl ještě jeden zlom a to byl začátek streamování a za to může Horty. Protože to jsem to už jako dělal, měl jsem tu stránku, nějak už asi přes půl roku, to jsem zakládal někde na jaře a to se stalo nějak na podzim, kde já jsem byl na tom jejich Discordu, vlastně Patrika Kořenáře na jeho Discordu a tam jsem poznal Horty a vlastně ona tak nějak jako mi začala pomáhat jako s těma korekcema, protože já jsem dělal strašně chyb, čárky, háčky, to lítalo. No a ona tam jednou jako nadhodila, že bych mohl jako začít streamovat. A že bych mohl jako třeba si založit Patreon. A tak se to stalo. No. A tak to bylo, tak se to změnilo. A co bylo tvoje první jakože téma velký, který zřešil, když jsi jako když vznikl? Peková. Tenkrát ještě ten COVID nebyl, nebo už jo? Byl. Peková. To bylo ono. Vyloženě můj první velký článek s velkým dosahem na Facebooku byl o Pekový. Předtím jsem si dělal právě takový jako rešerše právě o takových těch obecných témat a tak podobně. No a vlastně ten boom přišel s tou Pekovou. Protože to vlastně tenkrát byla v těch Seznam zprávách, nějaký rozhovor s paní zpěváčkou tam měla. A já jsem na to právě udělal jako velký rozbor tady tohohle toho. A to byl obrovský boom, protože fakt to přišlo strašně moc lidí, strašně lidí to sdílelo, mělo to jako v té době, na tu dobu. Dneska už by to byl takový průměrný dosah. Tak si zvykl. Jako v té době to byl jako obrovský dosah, co to mělo.
A tím vlastně to tak nějak jako začalo, takže jsem začal s paní Pekovou, no, kam, a tam mě provázela celou. A co na to říkal jako Marek, tvoje jako rodina? Co na to říkal, to, že jsi vybral kariéru, tady tohleto? Myslím, tvoji rodiče, jo, a to. S tátou jsem o tom nikdy pořádně nemluvil, jistě. Ale jako vím, že koukal na nějaký streamy, koukal na nějaký moje rozhovory a tak nějak, že se mu to líbilo a to. A máma, ta vlastně nejdřív byla jako skeptická, že, to jako, jo, že nevěděla, co se o tom myslet, co to jako je, nebo jako co dělám a jak to jako vydrží. A pak byla taková ta otázka, no, až skončí covid, tak budeš dělat co? Bydlý týden jsme si o tom zada povídali, že přišla válka a idioti jsou furt. No, jako, tak nějak jako ty to berou, ty to brali jako v pohodě. Neměla třeba tvoje máma o tebe strach? Měla, tady s tím letím, jakože pícháním do vosího hnízda je docela... Já teď teda doufám, že nekoukáš, to neuvidí. A já jsem jako jí nikdy pořádně jako neřekl tyhle věci, jakože to sebou nese. A ty sám jsi někdy měl strach? Stalo se někdy něco, že už to překročilo tu hranici, že ty sám jsi měl strach? Jednou na návštěvu, pán. Jsem tenkrát udělal chybu a dal jsem si na Facebook fotku vlastně auta s SPZ-kou. Mm-hmm. A přijel pán na návštěvu. A jak to probíhá, když přijede pán na návštěvu? To bylo hustý, to byl nějaký, asi měřil jako 2,25 metru, takový obrovský čahoun, který vypadal jako, že tě vykuchá, když se podíváte na takový typického Wagnerovce, tak prostě takový vzevření. Tak jako měl takovou jako vojenský oblečení na sobě, jako vojenský laděný, nějakou tu vojenskou prostě ledvinku, brašničku. A teď jako jsem čekal, teď je tady vykuchat, jo. No a vlastně pak vystoupil z toho auta a teď jsem jako viděl a teď on šáhnul dozadu auta a vyndal takhle dvě kafe. A tácek, jako, co mají jako zákusky a tak. A teď jako přišel a my jsme si jako pokecali. A bylo to hrozně jako fajn. Jako, když jsme byli jako každý jako jinak, tak prostě to bylo hrozně tak fajn. To je jako taková úsměvná historie. Jo. No, se zbál, ale jako, bál asi, když tam vylízal z toho auta, tak, ale bál se někdy jako, že... Ale ono z něj pak vypadlo, že jako má u sebe zbraň a že to je nějaký bývalý voják nebo co. Ale byl jako milej. Proč je většina tady těch lidí ozbrojených? Já nevím. Jako ale je to tak, byl, jako, byl že jako milej. Všichni fakt s tím jako strašně... Fakt to bylo jako v pohodě nakonec, jsme se nějak jako pokecali normálně a dali jsme si kafe, snědli zákusky a jel domů. A vlastně od té doby se nic tak vlastně... slyším, že Míša přijel domů. A vlastně od té doby už vlastně nebyl žádný takovej moment, že bych se jako vyloženě bál. Teda je pravda, že nedávno jsem se trochu jako leknul, když normálně mrzkman mi poslal fotku mýho baráku z map, že ho našel prostě na mapách podle fotky vlajky tý ukrajinský, co jsem mi poslal na Discord. Že to normálně, jako se mu na základě tý vlajky se mu podařilo geolokovat můj dům. Tak ono je to ale těžký. To nebylo ve zlým, jo? To bylo takový, že jsem byl jako překvapený. Ale jako, to je takový, že spoustu lidí my známe pod nickem a oni o nás ví skoro všechno. Oni o nás znali skoro, ale my známe jenom ten nick, že jo? No? Jak ti tady tohle ne, to... Ne, já jsem se jako nebyl, to mě ani nevylekalo, spíš mě to jenom překvapilo. Jo, že to jako lze, že to jako lze. No, že to jako lze, spráněný. Ano, že to jako lze, ano. Jo, a jak to máš tady k těmhletěm internetovým přátelstvím, že v podstatě o tobě lidi ví v podstatě všechno, ale ty o nich nevíš nic? O tady svých kamarádech, který znáš jenom podle přezdívky. Hele, já asi tohle nemůžu říct, jako popravdě. Za prvý, o mě je to furt jako dost, co lidi neví. Že jako taky jako samozřejmě jsem jako opatrný na určitý věci. To sice seš určitě, ale jsem tam někdy něco jako řekneš. Jo, třeba někde jde, tak to také. Mně se to občas třeba stane, že mi někdo vrátí něco, co jsem řekl před půl rokem. Někde jsem si myslel, že třeba nikdo není. Jo? A já nejsem zajímavý, to není jak ty bojovník s mečem vstyčený. Ne, ale jako jo, ale ono, mně to jako nepřijde, že ty lidi neznám. A jako já na to tak jako nekoukám. Já jako musím teda říct, a to je něco, na co jsem docela i hrdej, jedna z věcí, že když si vezmu, a teď, sorry Jerone, prostě, sorry Flafe, Štěpo, a sorry Patriku a sorry Martine, i když Patrik ne, ten má aktivní Discord,
Tak jako mám jeden, jako fakt, jako mám hodně aktivní Discord komunitu. A i celkově tu komunitu obecně, jo? Že je taková prostě fakt živá, vstřícná, milá, fakt jako to, na to, to je jedna z věcí, si myslím, že fakt jako se díky tomu, co jsem dělal, jako potkalo spolu jako spousta zajímavých lidí a debatovali o spoustě zajímavých věcí, pokud teda to nebyla Luďa se zabij systémem, který se tam každou chvíli hádají, protože jsou každý úplně jinde. Ale myslím si, jako, že ta komunita se podařila vybudovat skvělá, takže já prostě jako nemám ani jako takový pocit, že bych ty lidi jako neznal. To je, jako, já mám to samý, jako jak svoji komunitu miluju, jako ta komunita je skvělá, no. Jo. Sice na Discordu nemáme to tak živé jako u tebe, jo, i když cesta kolem světa nám to teďka hodně oživila, ale to je jedno, ale jo, určitě to taky, ale že je to taky dvojstranný jakože vztah. Já to neberu. Ne, to neberu. Já jsem tak prostě nebral, aspoň jako v rámci, co se týká takového toho jádra, té komunity, tak to prostě tak neberu. A hele, a ono to tak, i tak jako bylo, že tak jako teď třeba jako a vlastně nativně, jak jsem byl na té Karlovce, tak pak tam byl Ušák, jsme s Ušákem si dali kafe a úplně mi to přišlo prostě jako kdyby, jo, že jo. To nebylo jako, že jsem potkal cizího člověka prostě, že jo. Jo, já to tak, hele, já když potkám někoho, koho známe, jako, že to, no. Tak najednou se mi vyplní to bílý místo, najednou má tvář, to ano, jméno. Jenom jsem si, ano, jenom když jsme se jako viděli, tak jsem si jako ujistil, že Ušák, že jo, jako podle hlasu. Já bych jako, abych ale jinak jako to nebylo jako vůbec, že by to bylo takhle, tak jako nevnímám. Jo, souhlasím. Ještě zpět tady k tomuto, ty jsi mi to tak jako zamluvil a udělal z toho hezkou historku o tom, že pán dovezl kafe a tak, ale to nezní zas tak jako hrozně, takže nebylo to, že by se fakt jako bylo nějak něco, co by bylo třeba přemýšlet, jestli zavol policajty, nezavol policajty, jestli už to prostě překročilo míru nějaký ty výhrušky a podobně. Hele, já nechci konkrétní věci, to taky nechci jako vytahovat bulvárně Asi ne. Asi ne, jako vyložení, jako takhle, jako asi někteří lidi by asi zavolali. Já jsem laxní, my máme velkýho psa, takže já si jen tak neleknu. A třeba máš to, není to třeba, že to máš nastavený jako jinak, tady tenhle ten míru, té tolerance blbosti nebo výhružek, když třeba, já nevím, tvoje Lucka? Že prostě, že třeba ona už několikrát říkala, jakože tady už je to dost, tohle už nedělej, tohle prostě... Tak Lucka za celou tu dobu viděla asi tak 3 zprávy, možná, co mi lidi poslali, protože ona je nechce vidět. Ona vyloženě jako řekla, že nechce vidět, že ona jako nikdy nečetla komentáře, nebo jako právě krom těch 3 případů nečetla komentáře pod těma článkama, pod videama, nikdy jako, protože to prostě nechtěla vidět. Jako vyloženě jako říkala, že to je něco, co nechce, že nechce vidět, jak jsou na sebe lidi hnusný. Měla jednou tu zkušenost, že, a to já jsem taky už právě u sebe, že jednou jsme byli prostě s Luckou ve špitálu, to bylo možná, jak měla ten prst zlomenej, a mě se vybila baterka v mobilu a já jsem byl uprostřed nějaký diskuze a potřeboval jsem nutně odepsat. No a já mám na Facebooku autentikátor na ten mobil, co byl vybitej, takže ani jako od ní jsem se nemohl jako přihlásit, abych tam odpověděl. No tak jsem do té diskuze jako odpověděl z jejího účtu jejím jménem. A jí na to potom samozřejmě chodily notifikace na ty hejtovací odpovědi, že jo. Takže si je přečetla a to s ní jako tenkrát fakt hodně otřáslo. Jak jako, že jí tam prostě nějaká jiná ženská psala, že by neměla nikdy mít děti. Prostě jestli si tohle myslí a podobné věci. Jsou prostě, tam jsou takovýhle jako hrůzy, jako všichni víme, jaký se tam používá jako slovník. Já jsem schválně nepoužil slovo narrativ, protože podle mě slovo narrativ je nejnadužívanější slovo za posledních dobu. Jo, a já jsem byl první, kdo takhle používal. No, a ještě ke všemu, jak za to můžeš. Jo, to je moje takový jako fakt doprovodní slovo, který mě doprovázelo od prvního dne, prostě narrativ, tyjo. Ale, takže to ona měla tuhle tu zkušenost Lucka a potom už jako nějak vůbec nechtěla vědět nic, co takhle lidi píšou. To se nejde. Já jí jako občas vždycky jsem jí tak jako možná něco málo přečet, třeba jako, teď mi přišlo, že se mám zabít, prostě jaj. Ale pak jako občas jako, a já jsem se nějak jako naučil, jak jako divně vnitřně, tím jako trochu bavit. Že jako že jsem se tak jako jo, že se jako těm lidem začal jako hezky odepisovat, tak jako příjemný věci, jako vtipně.
A jako občas jako ty lidi jsou strašně kreativní, že třeba jednou mi třeba paní napsala, že by mi přála, aby než mě pověsí, tak aby mě osouložil ten samej příslušník tmavé pleti, co osouložil Billa Gatese, než ho pověsili. A to si říkáš, to je dost kreativní. A jako to je dobrý, jako to... Tak no, já jsem paní odepsal, že by to po mně byla jako podsta, kdyby mě znásil ten samej píp, co Billa Gatese, jako podsta. A jakože super, ale jakože občas to bylo taky jako hodně kreativní, ale jako, tak říkám, no, to se nějak musí člověk odosobnit, no, od těchto věcí, jinak jako, kdybych si to měl všechno brát vážně, jo. Tak no, můžeš dělat to, co jsi dělal. No, a teď a jako, hele, ono... Nemáš strach teďka, že když děláš tady tenhle ten řez, že spoustě lidem, jako když řekneš, jako dáš za pravdu takovým těm, který vás bojoval a tak, takže budou mít pocit, myslím, že poradili. Když to udělám touhle formou, že v tom budu pokračovat jenom jinak, tak ne. Jo, a mimochodem, já bych ještě chtěl říct, jo. já mám všechny tyhle urážky kvantifikovaný. Protože já jsem to jednou dělal v rámci jednoho projektu pro jednu přednášku, že jsem z několika svých příspěvků vzal úplně všechny komentáře, úplně všechny jsem je prošel, jeden po druhým, a dělali jsme to i na streamech, a vyloženě jsem je katalogizoval. Prostě jestli byl pro nebo proti, pokud byl proti, jestli byl věcný nebo ne. A tady tohle to byly streamy, které lidi hodně bavili. A to si myslím, že možná se stalo to, že z tvojí práce, toho osvěty, se stala ta zábava. No. Jo, že no to jako... Nicméně, teď to je přiznání iluminátorů. Já jsem s tím nepřestal po tom, co jsem z toho udělal tu přednášku. A já jsem si takhle normálně katalogizoval úplně každou nadávku, která mi přišla. Takže já mám graf. Já mám graf, kolik bylo přání smrti, sebevraždy, body shamingu. Já si připadám úplně méně cenej, že jako nemám rád tabulky, nebo nemám, že nedělám na nic si tabulku, na nic tady, tak já si připadám úplně méně cenej tady mezi svýma kamarádama. Já nemám sad jediný, to je jako kdybych přišel a řekl, dobrý den, já jsem Štěpa a nedělám tabulky. Jo, tak jako... No jako, ale já jsem tohle chtěl být prostě, jako tuhle věc. A já jako nevím, jak ji využiju, jako prostě vždycky, když mi přišel tenhle hate nebo tohle, tak jsem si to prostě jako přidal do Excelu a je to tam. A jako nevím, co s tím. Přiš si tak jako ty tak hezky čízení, ať se řazovat si to. Takže... Takže tabulky jako jedou. A no, takže no. Velký řez, konec iluminátora, tak jak ho známe, neznamená ještě úplně konec iluminátora? Jako asi jo. Jako rozhodně konec toho prostě, jak to bylo vnímaný. Jo, já chci, aby to bylo prostě fakt začátek tý serióznější, větší etapy. Jaký je první krok? Dojet do té Prahy, do té redakce, si domluvit si podmínky, no. Přemýšlet třeba nad zadníma vrátkama, co se stane, když nebudou natolik vhodný, abyste na to jedno z druhou stran přistoupili? Jero, ne. Aha. Budeme mít novýho olomouckého souseda. Já si myslím, že když nic, tak na Vědátorovi bude vždycky otevřený dveře, ale... Dobře. To jasně, Vědátor. My se o té postaráme. Já jsem mu to ještě nechtěl jako říkat, protože já jsem to jako nechtěl říkat nikomu z vás, protože jste drbný a řekli byste si to. My jsme si to řekli, to jsi udělal dobře. A já jsem si to schválně jako fakt to bylo těžký. Hele, Vědátor, když jsi psal, napíše iluminátor i něco hezkého pro Vědátora? Dotazy no, asi no, před 100 no, lety. No, my dneska neděláme moc dotazy, já se vám lidi omlouvám. No, já jsem to tam viděl, ten dotaz. Ale dneska je to tak zajímavý jako téma, je to takový hezký coming out. Ne, že... ale ono to fakt bude super s tím, že jak mám ještě řeším tu jednu tu nabídku té práce tady kousek, tak prostě to budu na tom finančně nezávislý, jak mi to a bude to fakt je super. Jedno. Jo, takže mi to bude fakt už úplně jedno. A jako pak už půjdu prostě já jen klidně prostě psát Vědátorovi, ty vole, jako co to, a je mi to fuk. Jo, takže to o tom jde, že tam prostě nebude to, že bych šel jako z bláta do louže, ale bude to prostě jako s tou soběstačností v tomhle, že.
Jasně, jasně, ne, to je velmi dobře, to je velmi dobře. Ono tam je to fakt byla ta dvojsečná zbraň, že ty, pokud jsi to chtěl dělat průhledně, tak si za to nemohl nechat platit. Takovým způsobem, aby to bylo nevypadalo, že jsi v podstatě uplacený. No, tak no. To je hrozně divný, ale pak jak jako z čeho jako koupíš večeři, že jo? O tom to celý je, jo? Takže to je strašně těžký a jako za to ti děkuju, tedy za tady tu křížovou cestu. Ale než aby jsme došli až na Golgotu, tak dojdeme do deníku N. Jinak ještě bych chtěl jako ujasnit, že ta nabídka té práce je taková jako dobrá, že mi jako umožní za tomu dál jako věnovat, že tam bude na to čas, takže jenom, aby se náhodou někdo nebál. Někdo nemyslel, že jako neuvidíme tvou krásnou tvář? Ne, a já nevím, jestli bych jako, ne, já to asi nebudu ještě nějak vůbec říkat, dokud to nejsou domluvený věci. Ne, jasně, to neříkej, to, ani to z tebe tady nevytahuju, nic takového nedělám, tohle je v pořádku, my jako už víme, bomby tady jako si znechal tady pěkný, jako jo, to je, a jsem rád, že jsi mi to neřekl předtím, že máme tady autentické, ano, jakože to, jsem chtěl, aby to a to mít jako dva jsme právě drbný jak svině. No? Kdy to v tobě uzrálo? Jak je to stará myšlenka? Já vím, že ty jsi nad tím mluvil dost dlouho, ale tady tohle konkrétní. Dva dny mě nešel net, protože pršelo a já jsem měl streamovat v úterý. Mm-hmm. No my jsme dva dny spolu nemluvili. Já jsem měl, včera jsem místo toho mimochodem, kdo ti v úterý psal, že by potřeboval konzultaci? To je pravda, ty. A já jsem ti napsal pak. Já jsem ti pak napsal ráno a ty řekl, nenecháme to na jevu. Aha. Tak to je. Už se to všechno spojilo. Tak to je. A už to všechno vykrystalizovalo. A je to tady. A je to tady. Křišťálově čisté. Všechno sedlo. A myslíš si, že teda jsme u konce Iluminátora a u zrodu něčeho nového, ale jiného? Asi jo, no. Jako, tak to je dobře. Dalo popsat. Já jako za sebe, za člověka, který vidí za oponu, který vidí u tebe za oponu, nevidím to jenom z té strany diváka, tak já ti strašně fandím a jsem rád, že našel odvahu tohle udělat, protože věřím, že tohle to, co jste jako udělal, tak chce velkou odvahu. Není to jednoduchý rozhodnutí. Myslím si, že to nebylo, že přetekl nějaký pohár a že prostě tak jako konec, protože ať chceš nebo nechceš, a ty si to možná ještě nepřipouštíš, tak zahazuješ spoustu práce, kterou jsi udělal. Sice ji přetvařuješ jako trošku jinam, ale různý kontakty, různé věci a různý ty prostě něco, co zbudoval, je zavíráš dveře. Já jako právě to je něco, co já právě jako si myslím a doufám, že se jako nestane, jo, protože proto jako jsem byl fakt nadšený, protože takhle, jako to bylo předvčírem, co jsem měl tenhle zlom a to byla varianta, kdy prostě jsem říkal a prostě konec a kašlu na to a papá prostě, jo, a prostě jsem si říkal třeba, že občas, že bych si třeba, nevím, založil třeba svůj blog na aktuálně, nebo občas napsal něco vědátorově, takhle, jako maximálně. No to dobře, právě, to není kariéra. No a pak právě jako blesk z čistého nebe, fakt to sedlo, já jsem mu to tam i napsal a on to ani nepochopil, protože nemohl znát ten kontext. Aha. Ten Gopej dal na ten Discord tady ten odkaz na ten tweet toho pana Koupskýho z toho deníku N, kde jako on tweetnul, že ano, pokud byste někdo měl zájem tady, tak prostě napište. Tak jako to fakt bylo jako blesk z čistého nebe a já jsem říkal, jo, to je ono prostě. A já jsem mu napsal zprávu, a já mu napsal zprávu, prostě fakt, že jako jsem si říkal, prostě napídnu sebe, prostě, jo, jako řekl, hele, já tady prostě Iluminátor, prostě chci končit se svým projektem, a chtěl bych ale zůstat dál prostě v oboru, chci pro vás psát, jo. A on napsal, jo, super, ty vole, jako, jo, takže evidentně mi to tyhle dveře třeba otevřelo, protože kdybych to nedělal, tak ten člověk si řekne, a vy jste kdo, že jo. A tam ani nebyl dotaz, a vy jste kdo, nebo jako, co byste nám nabít, ne, prostě ten člověk věděl. Já napsal, jo, jasně, pojďme se domluvit, super. Jo, takže jako to rozhodně jako otevřelo ty dveře a myslím si, že když to budu dělat dobře a když to jako ta spolupráce tam půjde, tak jako deník N má natolik velký dosah, že to bude otvírat naopak ještě další dveře. Dveře, samozřejmě, ale zase jo. Budeš pak už pod nějakým vydavatelským domem a nebude určitým způsobem ti to zase sváže ruce. To ať chceš nebo nechceš, se prostě stane.
A to je právě to, co ještě musím, co jako se dořeší, až bude ta... Jo, určitě způsobem, ale teďka mluvím i sám ze své vlastní zkušenosti. Je to i takový morální svázání rukou, že ty, když budeš něco dělat, tak si sám položíš otázku a nejdu tím proti přesvědčení nebo moralu svého chlebodárce. Stojí mi to za to udělat. Teďka seš jenom ty. Teďka seš jenom ty sám právě, za sebe. Tak, a to je právě na tom to dobrý, že oni totiž nehledají jako prostě, řekněme, pevnýho kmenovýho člena redakce, ale hledají prostě ty externí dopisovatele. A v tu chvíli do té vědecké sekce, kterou vlastně pan Koupský je tam redaktorem. A v tu chvíli, jako mi to právě tu svobodu dává. Jo, jako určitě větší, než kdybych byl prostě vázaný kmenovej, prostě... Jo, tam, ne, to jako určitě, témže. To určitě, ale jo. Já v podstatě já se svou ilustratorskou prací a tady tohle, já, chápu, mám to samý, já, mám to samý, ale musím, jsem svobodný, jak jen chci. Jo, a to je právě to druhý, že potom jako si myslím, že tohle to půjde dobře spojit a s tím, jak jsme se bavili nedávno, jak jsem jako říkal, že bych chtěl víc jako ten offline obsah, a že by to šlo jako dobře kombinovat právě jako ty přednášky a takhle. No to je tady, zaprvé tady visí už dotaz strašně dlouho, ale já jsem ho chtěl položit ještě předtím, když tam je napsaný, to jsme si přečetli ty, že ty jsi nabral spoustu zkušeností, co se týče takového kritického myšlení, toho fact-checkingu, ale ne na té úrovni odborné, ale na té úrovni, jak by si to asi každý z nás měl nějakým způsobem jednoduše dělat. Nemyslíš si, že stálo by za to udělat s tím nějakou šňůru přednášek a podobné věci, ať už na ty střední školy nebo i vysoké školy? On přece jenom udělal si pár kontaktů, vy náš kamarád Gerond Hevědátor. Mě hrozně baví muška tě. No, já což ale... jsem ještě vtipný, jo. Já když jsem tohle začíná dělat, tak vlastně lidi, jako prostě třeba Vědátor, teď Patrik, Martin, to byly modly prostě, jaký ty, jo, úplně jako nahoře tam prostě to. A dneska s Geronem, viď, prostě. No jako... už jsme ve Znělce. Jsme ve Znělce. Já a ty, to je bomba, my jsme ve Znělce Vědátora. Já a tady jo. Tonda jsme ve Znělce. Ne, jako spoustu, víte, ale když si to vem, to je prostě Pineckl. Ze Sisyfa. To je prostě ten Český klub skeptiků Sisyfos. Pro spoustu lidí, že jo, taky ty modly nahoře, že jo. Já zde píšu s panem Šrámkem, se Jelenou Příplatovou, jako nic prostě, že jo, když něco chceme řešit. Jako těch kontaktů, co jako by člověk poznal, těch lidí, že jo, to je jako podle mě... Ty kontakty jsou to nejcennější. Je to obrovský. Já bych i řekl, že byť teda jsem ve svém životě dělal profitabilnější věci, jako už v minulosti, díky kterým pak jsou dělat i tohle teda, ale prostě jako se dělat profitabilnější věci, tak když jako tohleto odhlídnu, tak fakt mi to přijde jako úplně jedno, že jsem tím jako nic nevydělal. Tak viděl jsem tím že mi to přijde jako, no, že to byla jako, jsem jako, tak řekněme profesionálně asi, profesionálně, to byla jako asi nejlepší zkušenost v mém životě so far. Zatím. A to jako dalo nejvíc. Mladík, ty jsi mladík, ty máš ještě toho spoustu představ. Tak teď ti bylo 30. To nic není. To nic není. Já jsem známý měnič kariér, takže já měním kariéry. Co 5 let se všechno změní u mě. Ale, hele, já jsem začal dělat tanečníka v 35. V pohodě. Nebo 4. No to je jedno. Ale to nehraje roli. Chtěl jsem ještě tady jednu věc jako na doplnění. Tím, že ty teďka budeš jakože víc mimo dění, nebojíš se, že ztratíš ty kontakty? Ne. Nebojím. Že, jako víš co, ono zase, tam se jako to provazuje, jo. Spoustu věcí třeba. Furt mám Twitter, kde je spoustu lidí, že jo, kde můžu furt jako tweetovat. Ale tweetuješ jako iluminátor, no. Nebo už jsi prostě jenom jako sám za sebe? Já mám tak Twitter, a to já to asi změním, protože jsme se zacinkali sluchátka. Jsem trochu vyděsil, zkontrolovat, jak jsou nabitý, ale 40% to půjde. To půjde, 40% ale... zvládnem. No, v začátku to bylo 80. Ajajaj. Každopádně, Já to asi prostě nechám jako, nebo to změním prostě jenom název na Antonín Schlein a nechám si tam to logo hezky iluminátorský, to jako, protože já to nechci jako takhle zahodit, jako, víš, já to nechci zahodit, zmačkat a prostě jako by to nebylo.
Jo, to jo, je... To nechci, já prostě jenom nechci dál ten... Ale zase se přijde, určitě určitý rozhodnutí, a takže nemůžeš mít to nejlepší z obou světů. Někdy jo, to prostě tak, nejde. To každopádně. Ale víš co, taky ty věci, prostě retweetovat zajímavosti, novinky z toho světa, že jo, z toho tématu, to jako si myslím, že ten Twitter je na tohle to skvělej, že prostě fakt najdeš prostě, když odebíráš správný lidi, najdeš spoustu novinek, můžeš to prostě retweetovat, můžeš k tomu napsat krátký komentář, což je přesně jako něco, to je to super, jako, že si máš novinku, nějak si ji přečteš, pak to retweetneš jedním stisknutím, veď, prostě napíšeš k tomu pár slov. Takže to třeba můžu dělat furt dál. Jo. Máš tendenci teďka bilancovat? Máš tendenci teďka, když jsi se už tak rozhodl, že už v hlavě to máš prostě napsanou tu kapitolu, tu loučící, tak máš tendenci bilancovat? Jakože si to tak jako v hlavě hodnotíš? Jakože si třeba řekneš, tohle byla chyba zať... Co byla největší chyba tvoje iluminátorská? Ne celý. Ale já se bavím, zastával třeba nějaký názor, který jsi sám sobě vyvrátil? Nebo získal jsi třeba nějaký pilíř? Přesvědčit. Ne, že třeba nějaký pilíř je prostě zhnilej, na kterým jsi to postavil. Že prostě přišel na to tím, čím ses víc ponořiloval do té svojí faktčekové práce, že získal prostě, ne, tohle byla blbost, já jsem zastával prostě kravinu. Ne. Já jsem to zmínil na té přednášce. A já jsem to do dneška od té přednášky, já jsem tam slíbil, že to změním v popisu té své stránky. Obrovská chyba. A já dobře, jako, pojďme si to říct otevřeně. Já mám totiž v popisu stránky, že... Já to přečtu, jo. Stránka existuje za jediným účelem. Ukázat lidem, že ověřovat informace si zvládne každý a není to těžké. To je chyba. Já s tím normálně, já když si to přečtu, já s tím nemůžu souhlasit, jako teď, fakt ne, jo. Takže já to teď takže ty vlastně sám nesouhlasíš se svým motem. No, normálně. Ne, takže není to jenom pilíř, ale to je v podstatě základ. No, jako vyložit je to motto, se kterým jsem do toho šel, tahle ta naivní představa, že to asi jako přece teď to zvládne každý. Takže ti to otevřelo oči, sundalo ti to růžové brýle, no. Šel jsi tam jako prostě takový ten Don Quixote na souboj s těmi větrnými mlýny a nakonec zjistil, že jich je prostě tolik a že jsou ty větrné mlýny. Já bych řekl, že tohle moje motto je asi prostě úplně stejná kravina jako Patrikovo fakta vítězí. Sorry, Patriku, je to tak prostě jako. A on to měl taky tak, že to dal takhle jako naivně, prostě jako, že přece řeknu lidem, jak to je, a lidi to jako pochopí. A co tvoje De La Mancha? Co tvoje De La Mancha, Horty? Jak ta to vzala? Tak, nebo se dozvěděla teď před půl hodinou? Tak ta se to dozvěděla nějak jako taky, jak zhruba stejně, tak. Ne, tak já jsem jí to psal včera asi, a tak ono už stejně jako moc toho nepíšu, nedělám, a to je přesně ono, jo, že prostě těch věcí, že už se to tolik jako zamotalo a zašmelcovalo, že už jsem vlastně jako nemohl pomalu dělat nic z toho, co jsem vlastně chtěl, že? Jo, nebo že když jsem chtěl dělat jednu věc, tak jsem zase musel upozadit druhou, jenže pak jsem zase jako potřeba dělat tu, tak jsem, jo, prostě takhle se to furt machtalo. Takže vlastně tak nějak vlastně tohle řešení už je jako nejlepší tak. Takže teď už nebude žádný iluminátorský stream třeba. Už jsi rozhodl. A to je otázka, já chci furt streamovat svůj hunt. Jo, ne, to jsou dvě různé věci, já se o tom chci jako, pobavit, jako je něco jiného skončit se streamováním, ale skončit tady s tím letím, jakože... No a tohle třeba, ano, teď si narazil jako na otázku, která je docela jako, kterou sám ještě nemám dořešenou, že já bych jako rád dál streamoval. Mm-hmm. Nějak. Jo. Něco, jo. Mm-hmm. Protože mě to baví a teď hlavně mám tady všechny tyhle ty jako wifi kundace. Serepetičky. Jo, to bych chtěl něco, ale nevím co ještě. Tak si pojďme udělat společný pořad. Pojď, já jsem pryl, jadu do toho. Uděláme si jaký společný pořad, kde budeme se bavit o úplných nesmyslech.
Klidně můžem. Tak, teď bylo začeno a za měsíc uvidíte premiéru. Co za měsíc? Ještě pak půjde teď do sprchy a tam to celý vymyslí. Já jsem takovej. Tohle, ty už mě znáš natolik, že to víš. Jo? Jo, a mimochodem, teď je tady ještě další věc, teď byla to napsala Horty do chatu, jo? Důvod, proč jsem chci skončit streamování. Já jsem ti slíbil, že když bych chtěl někdy přestat, tak já jí dám ten svůj stream deck. Ale já ho mám rád a zvyknul jsem si na něj. To je jasný. Ale zase já si tě neumím představit, že bys přestal streamovat. Já si tě umím představit, teďka tě jako mojho kamaráda, jako mýho kamaráda Tondu, se kterým se bavíme to. Umím si představit, že skončíš tady s touhletou prací, kterou já teda teďka můj inside vhled vidím poslední 2-3 měsíce, že tě vysává. Vidím, že je to pro tebe čím dál těžší se přinutit k tomu mít tu správnou vervu. Seš furt profesionál, veliký, ale je vidět za poslední dobu, že tě to stojí strašně moc sil. Zase výjet do toho boje s těma větrnýma mlýnama. Ale když máš streamovat třeba Hunt, nebo když máme jít k Vidátorovi, nebo když máme dělat něco, co je zábavný, tak to miluješ. Seš ve svém živlu. Je to věc, co tě baví. Baví tě ta komunikace s lidma. Takže já si osobně myslím, tak že... Jako mě to baví jako tohle všechno, no. Že ukončit je asi hloupý. Jenom to prostě už nebude ten souboj s lidskou blbostí, V tom přímém přenose. A ono, no to ještě takhle, já bych u tohohle možná asi chvíličku jako zoustal. Ono totiž jakoby, by se o tom spolu bavil několikrát a já jsem to jako nikdy moc jako neříkal, ale nějak jako na streamech, ale ono jako, tohle téma je fakt jako na streamování blbý. Jo, je, jako ono opravdu, já ani nevím, jak víc to prostě nějak jako specifikovat nebo vysvětlit, ale to je tak specifický, že já jsem jako fakt za tu dobu, za ty 2 roky, nebo ono to streamu tak rok a půl, řekněme, tak já jsem jako nikdy nebyl jako schopný přijít na tu formuli prostě jak to streamovat. Jo, jakože těch nápadů byla prostě celá řada, ale prostě ani jeden nebyl optimální, aby mě to zároveň jako Můj laický jako pohled na toto je, že tady tato asynchronní debata, asynchronní v tom, že ty do toho jdeš na full, ale ten druhej je za klávesnicí a navíc jich je víc, je prostě neférová, že ty seš automaticky do toho vstupuješ v nevýhodě. Ale hlavně jde jako o to, že oni jdou streamovat jako třeba rozhovory. A to si myslím, že třeba je něco, co bych mohl dělat dál, že jo, prostě. Když se najde někdo, kdo by chtěl nějakou diskuzi, zapnu to na stream, můžu to streamovat, jako s tím nemám problém. Naopak, to je jako super, to je fakt to nejlepší, protože jako nemusíš nic řešit, nemusíš to pořádně plánovat, prostě si jim připravíš rozhovor, jdeš do toho, to je super věc, fakt, to je modrý z nebe. Ale prostě ten normální obsah, a to je jeho forma, tak jako já jsem, že jo, nechtěl jsem to dělat jako třeba Martin Rota, že to už dělá Martin Rota. Nechtěl jsem to dělat jako Jirka vysvětluje věci, protože to dělá Jirka vysvětluje věci. Nechtěl jsem to dělat, jo, a takhle bych mohl pokračovat. Tak ono vlastně, tady to naše, můžeme si říkat, co chceme, ale tady tenhle ten český rybíček není zas až tak velký. To, no. Jo, není až tak velký a je to hodně úzká skupina lidí, co je tady tohleto zajímá. Jo, je to takový to, že třeba, já nevím, nemůžeme vysílat přes Vidátora, protože si dělíme publikum, nemůžeš vysílat prostě přes Zvědátory, protože zbytečně tříštíš publikum. No a to je další není věc, dost no. velký. Jo? A to je další věc, no, že jako, že i když jako třeba na krásně už by bylo nějaký téma, a teď jakoby, nebo jsem měl něco připraveného, tak pak prostě je tady to, že prostě já vím, že když u toho bude streamovat třeba Martin Rota, tak většina lidí bude u Roty, že? A to nevím, špatně učím mu, tak to prostě je. A mě tady tohle motivuje být natolik dobrý, abych se museli vybrat. Někdy to dělat chválně. A to je zase ono, že jo, já prostě nechci, aby si vybíral, já chci, aby třeba byli u toho Roty, protože vím, že Rota dělá dobrý obsah. Jo, a to je zase to, jo. Že, no ale že to je vím, to, že... jsme zpátky na Square One, jako tady ten rybníček je příliš malej, ten přesně specifikovaný obsah, jo? Tady tenhle ta jasně daná... Že tam jde o to, že já prostě vím, že když ty lidi budou třeba u Roty, nebo u Patrika, tak prostě jakože ten obsah, který tam je, tak nemám, já vlastně jako ani nechci streamovat přes ně, protože i kdyby to, tak prostě ty lidi třeba se rozhodli pro mě,
tak já zase řeknu, OK, no, ale on tam fakt řeší dobrý a důležitý věci, tak radši pojďte u něj, prostě, jo, a to moje, to si můžete poslechnout až potom, to třeba není tak důležitý v tu chvíli, jo, jako nebo, jo, že takhle, jo, že vlastně zrovna třeba tyhle dva to dělají fakt dobře, takže tam jako potom je to taky jako blbý v tomhle, co jsem tak... zase jako... Jo, na českém Twitchi jako se to furt rozrůstá, jo? Jsou tady za poslední roky tady spousta nových talentů. Je to jako, ale... i to publikum se zvětšuje. Cítíš, když už jsi tady jako delší dobu, jo, že jsi tady delší dobu, cítíš nějakou proměnu toho Twitche tady v téhleté úzké komunitě lidí? Když bys srovnal takové ty začátky svoje, pro svoje konce, to zní blbě, ale víš, jak to myslím. Cítíš nějakou změnu? Ani nějak jako hodně ne, popravdě. Jako. Jako jsou tam vždycky takový ty sezónní věci, že prostě, že jo, nevím, v zimě koukají lidi víc než v létě a taký kraviny. Ale jinak jako ani tolik ne. Spíš jako mi přijde, že jsem, ty vole, já to řeknu, jo. Pojď. Jako, to je asi jako věc, kterou opravdu asi na ní moc nejsem hrdej, že jako jsem spopularizoval Twitch mezi tou druhou stranou, takže teď na Twitchu to najdete volný blog, najdete tam Zítka a byl tam ten, že jo, TV Šaningrad. Ale to a je jako... to, co já s tím nesouhlasím a měl jsem s tím velkou debatu právě se Selíkem a tady se k těm ostatním, jako oni prostě dávají strašný prostor tady těm jakože dezinformátorům a dělají si z nich třeba legraci, v svým případě si z nich neděláš legraci, ale prostor jim dáváš, protože ukazuješ protistranu. Je to, myslíš si, že to je správná cesta? Že jako, že je spousta lidí, kteří potřebují vysvětlit tu věc velmi jednoduše. Úplně zkratkovitě. A většina tady těchto dezinformátorů, kteří jakože jsou tvoji oponenti, jsou v tom mistři. Daleko lepší, než my kdy budem. Protože oni se nezatěžují fakty. Hele, ono to je takový jako dvojí pohled. Ono to není dobře, ale zároveň je to dobře. Proto... Já budu konkrétní, nebudu nestranej. Jo, já jsem sice jakože moderátor a mám být nestranej, ale ty jsi měl rozhovor s, jak se jmenoval ten pán? Černohorský? Jirka? Jo, s Černohorským. Měl s ním rozhovor a ty jsi to vedl velmi profesionálně. Hrozně se mi líbil tvůj přístup, ale ty jsi to vedl jako vyrovnaný rozhovor. Dávali jste si prostor, dávali jste si čas na svoje názory a tak. Jenomže ty jsi tomu pánovi dával velký prostor k tomu, aby šířil demagogii. Tak a to je právě, a já ti to vysvětlím, jo. Ono, tohle je taková ta věčná, jako taký to věčný téma. A tady se třeba rozcházíme, já nevím, řeknu, co je s tím Jardou Šrámkem ze Sisyfa, který tam mají to jasný stanovisko, že prostě to dělat nebudou ty diskuze, protože přesně tak, jako že jim tím legitimizujou tu věc a dávají jim ten prostor. Jenže, a tady se trochu cítím, jakože jdu trochu proti tomu proudu, protože mně jako přijde, že naopak je třeba ten prostor jim dát. Protože, hele, to je úplně to samé, jako já bych si třeba přál, aby jednou Okamura vyhrál volby a stal se premiérem. Jako ale budou, za jakou cenu? Já to vysvětlím. Ano, budou to 4 bídný roky prostě, ale nikdy už ho nikdo nezvolí znova. Co druhá volba našeho prezidenta, co teďka obrovský preference Babiše a podobně? Jsme poučitelný národ? No a to je právě to, že když se to udělá takhle na blind, tak to efekt mít nebude. Ale když se s tím bude dobře zacházet, tak si právě myslím, že to jediný může mít ten efekt. Že když jako lidem vysvětlíš, jak funguje populismus a spopularizuješ to a fakt budeš hlasitej a bude tady hodně lidí, kteří to budou vysvětlovat, pak pustíte toho Tomia ke kormidlu a ty lidi prostě uvidějí, jak to, co roky slibuje, najednou má tu šanci to splnit a on to neudělá, takže to má ten efekt prostě. Stejně tak, jako když ty dáš prostor těm lidem, oni tam řeknou ty absolutní nesmysly, někdo jim to absolutně rozbije. Jasně, v tomto bych s tebou strašně rád souhlasil. Já bych si to přál, ale to, co ty teďka jako nastínuješ, je ideální společnost. Je, ano, to je ideál. Já bych to strašně přál, aby ale, to fungovalo. Ano, jenomže, a to je přesně, já si uvědomuji, že to je ten ideál, ale
ta cesta k němu je podle mě možná, právě pokud jako spoustu lidí bude tvrdě pracovat na tom, aby se to stalo. Jo, že tohle mi totiž jako momentálně přijde, že to už je ta jediná... Ale to je to samý, teďka jsme v kruhu. Úplně na stejném principu funguje třeba komunismus. Ano, a ale pozrchej, to je přesně ono. Že ty vlastně momentálně jsme v tomhletom začarovaném kruhu, ze kterého není cesty a něco to musí rozseknout. A to se buď stane to, že se stane nějaký obří průser, a pak třeba si jako hodně lidí uvědomí tu nebezpečnost, ten problém. Mimochodem ta válka na Ukrajině tomu docela pomohla, protože to fakt spoustě lidem otevřelo oči, že to je problém, jo, jako hodně lidem, jo. Ale furt ještě jakoby teď se ty věci prodávají do pohybu. A to je právě teď si myslím, že my jsme v té fázi, kdy opravdu jako teď, když se na to nevykašleme a budeme makat a bude se to kout, dokud je to žhavý, tak se s tím dá něco právě dělat, můžeme se z toho kruhu dostat. Jo, že teď je jako ta moc chvíle, bych si to přál. Jako moc bych si to přál. Ale ta chvíle, je teď ta chvíle. Byla chvíle, když bylo strašná úmrtnost na covid. Stejně se to nezměnilo. Protože s tím... jo, ano, a víš proč? Já si myslím, že přesně proto, že s tím nikdo nic nedělal. Jako, teď si to vem, my neměli dosah. To je pravda. To jak Patrik, tak Martin, já, kdokoliv jiný, kdo se o tom bavil, neměl dosah. A teď už ho máme? Hodně lidí ho má. Vem si Mikýře třeba. Jo, který to začal řešit taky potom. Že jo? Vem si Martina, jak mu narost ten dosah. Že jo? A spoustu velkých médií se tím začalo zabývat. A tak dosah teďka narostl tou válkou. Jo, a narostl tou válkou prostě proto, že ty lidi mají podle mě jinou emoci, než emoci jakože být jakože vyvedení z omylu. Oni mají emoci strachu, který se bojí a zahlazují to těma informacema. Myslím si, že čím víc budou informovaní, tím méně se budou bát. To byly první dny té války, prostě tak byly. Všichni jsme hltali každý slovo, protože se báli. A to je ale právě jako to, že ty lidi neumějí rybařit prostě. To je to, že ty když jako, protože mi přijde, že fakt teď jsme v tom ideálním, nebo jako, že ideálnější bod už nebude, kdy opravdu, když jako teď tvrdě začneme učit ty lidi rybařit, tak jako, že se s tou můžeme dostat. Já bych ti strašně chtěl jako věřit tady v tom, jo. Zase na druhou stranu si myslím, že ty jsi dost ovlivněný tím, že ještě víc ztrácíš jakože víru ve svět, protože ty se setkáváš hlavně s tím bahnem, jo. Ty se setkáš hlavně s těma lidma, co jsou v opozici, ať už na jedné nebo na druhé straně, jo, protože to je tvoje práce, jo, nebo byla to tvoje práce, jo. Možná, že je spousta lidí, a kterým je to prostě jedno. Ta masa, jo, kterým to, je to jedno, který ani ten názor nemají, tak, jo, co, který prostě přijdou to, večer, si pustí seriál Ulice a tím ano, to jako, tím to je jejich život. Ale o to nejde, víš, co jde? Tady jde o to, aby byla ta většina těch normálních v úvozovkách. Já mám strach, že většina není ani normálních, ani nenormálních, ale je většina lidem, kteří je to jedno. Ale počkej, tady jde o to, aby, protože jako, když žijeme prostě v demokracii, tak ta pointa toho je, že vždycky bude někdo nespokojený. Jo, a to je dobře. Jo, ano, jo, samozřejmě tak na tom to funguje, že prostě protože nikdy nemůžeš uspokojit všechny, takže prostě většina si vybere, hotovo. Že? A tady jde o to, protože jako ta nebezpečnost ani není v tom, že bys jako ty lidi najednou prostě většina byla prostě třeba antivaxerů a najednou se zrušilo veškerý očkování a nám se vrátí všechny moci. Tady jde o to, že když je, že to by stačí jako fakt malý procento, který je dost hlasitý na to, aby ti ovlivnilo ty, který jsou ty, kterým je to jedno. Jo, jasně. Jo, protože ty hlasitá menšina dost jako, tak, jako uvidí. Takže to ty ve výsledku celý tohleto ti ovlivní třeba, jako když si vezmeš, jak dopadla ta volba prezidenta poslední, tak to bylo v podstatě jako procentní hlas, že jo. No jo, a to je přesně to místo, který ty ovlivňuješ. Tenhle, ten malinkatý prostor mezi jakoby tou polovinou. Jo, a to je to, kam se to jako nemá dostat. A to je to, kde my teď jsme, že jo? Že my jsme v situaci, kdy fakt ten populismus může manipulovat tady s tou malinkatou částí,
která je ta hlasitá, což jo. ovlivňuje to dění, že jo. Takže Lefi, ty není jako... to spíš tím, že většina normálních lidí mlčí. O tom se my tady teďka spolu bavíme, jo? Oni mlčí, ale ty jsou jakože nepře my hledáme, nebo hledají ty billboardy, co všude vidíte kolem silnic a tak, hledají to malý procento těch nepřesvědčených. Přesně, to je, a to se hraje, na většinu. To je ta, jako... Ano, a to je ta jako pointa, o kterou se hraje, že jo. O ty lidi, kterým je to jako jedno, který prostě jenom čekají, až najdou něco to líbivýho a zatím půjdou prostě. A tak to prostě je. Jo, jako takže, a ať to zní prostě jakkoliv blbě, tak prostě taková je ta realita. A to jde o to, že čím víc lidí naučíš rybařit, použiju tu metaforu, líbí se mi, tak tím menší bude ta skupina lidí, kterou ty můžeš zvyklat, že jo. Není to, těma manipulacema. Není to teďka takovým tím, hlavní problém naší společnosti není ta výchova. Taková ta poslední, že je špatná výchova úplně od to od asi nejde mala, říct, ale úplně takové jednoduše. Že teďka nastoupuje taková ta generace těch lidí, co vyrůstli od rodičů, kteří vyrůstali v 90. letech, kdy byla ten boom a bylo všechno moderní, nový a hlavně být co nejvíc asertivní a tak. Takže třeba teďka možná je to i póza a modernost být mimo. Být jako mimo, myslím, jakože proti, ne mimo. Chápu. Tak ono jako takhle jednoduchý to nebude. Ono těch faktorů je celá řada, ale jako jeden z nich to samozřejmě může být, že změna jako výchovy a vůbec tak nějak jako tý geopolitický situace, ale i jako demografický situace je jakoby na to vliv má, ale není to ten jediný faktor, že ono tohle to ovlivňuje strašně věcí, že jo, třeba už jenom i ono totiž takhle, jde o to, že to ovlivňuje a třeba má na to vliv i ta blbá samotná demokracie, že jo, protože ty jakmile se zavážeš jako společnost, že budeš dodržovat nějaký pravidla, řekněme, že se všichni prostě domluvíme na tom, že hele, když prostě budeme řídit auta, tak nebudeme chlastat. Protože když chlastáme, tak prostě se s tím nehody a lidi umírají, tak se pojďme jako většina lidí prostě rozumných domluvit, že nebudeme chlastat za volantem, aby neumírali zbytečně lidi. A tohle bude fungovat, jenomže ta domluva není prostě non-stop osobní policajt, co tě chytne za ruku, když se rozhodneš to ignorovat, že jo. Takže jakmile se objeví někdo, kdo bude kašlat na ty pravidla, tak má automaticky výhodu. No jasně. Automaticky, že? No jasně, protože... a jsme zpátky, ten kruh se uzavírá, ano, to. Ano, protože zatímco ty máš svázaný ruce těma demokratickýma pravidlama. Ano, a to je to, je to, o čem člověk, se bavím. Co na to kašle, ano, může jednat, že úplně v klidu, bez nějakých skrupulí. A tudíž, jako ta demokracie a ta věc se musí taky umět nějak bránit, ale to už se dostáváme dál. Nicméně i to je ten faktor, že jo, že vlastně tady vlastně ty seš se svázanýma relativními rukama. Jo, ale to je to, jsem se chtěl zpátky dostat, že to je v podstatě velká nevýhoda tvojí hry, protože ty hraješ člověče nebo nezlob se s kostkou, ale tvoji oponenti hrajou to, že si říkají čísla, kam bude jejich panáček. No vlastně, jako v podstatě jo, no, to je jako... Jo, a já pak jako vždycky k tomu rád jako dodávám, že přesně jako proto jsem vždycky rád za každýho jako Batmana i, protože a to je třeba jeden důvod, proč jako já jsem teď měl s kým jsme to řešili někde na Discordu asi, že já třeba mám rád Pavla Novotnýho. Jako za to, co dělá. A já taky. I když je to jako třeba hulvát. Já a taky, prostě ale je to prostě hulvát. A... Je to Batman. Je, ale já jo, jsem, to, já, prostě, v tomto máme stejný názor. Jo? Akorát, že on někdy zbytečně zhazuje sám sebe. Ano, jo. Jo? A to, pro můj speciální, specifický... Spolu, myslím, taky trochu, no. Můj specifický příklad je, jak on mluvil v té ruské televizi. Jo. On měl 100% pravdu. Jo. Ale on se u toho tváří jak kretén. Jo, a ono jako samozřejmě, jako ono já říkám, já prostě třeba nemusím absolutně souhlasit s tou formou, nemusím jí zastávat, můžu jí dokonce třeba i lehce opovrhovat, ale to mi nebrání v tom jako toho člověka obdivovat, že dělá to, co chceme dělat my všichni, ano. Ale svazují nás ty pravidla, že jo? Jo, je to tak, jako, že se nevyčuráš do fontány, protože jsou tam lidi, přestože bys to třeba rád udělal, jako jo. Jo, a tak trošku obdivuješ toho, kdo nevyčurá se do té fontány. Jo, já to chápu, že se chce vyčurat do fontány. No, jo, to není jenom to, že jo, a to není jenom Novotný, to jsou lidi jako třeba Mikýř, že jo. Ten taky na to kašle.
Jo, aby prostě jako hrál na nějakou fazonu, aby prostě nějakou to, že ten lidi prostě do jaké, jako zašlapes, jo. Do jaké míry je to třeba jenom marketingový tah? To je otázka samozřejmě, ale ono, jako, ale takhle, ono, i kdy, tady jako budu teď trochu jako hajzl, nebo to jako trochu to, trochu jako nadržovat na jedné straně, ale podle mě jako dokud jako je to marketingový tah, ale funguje to pro dobrou věc. Jo, to je to sami jako, ty svázané ruce. No, někdy taky musíme i my nehrát fair, že jo, prostě tak to někdy, jo, někdy, no, to, tak, někdy takže, to tak prostě je. A zase jo, to je prostě, to je sice věc, která je třeba jde proti sobě, ale podle mě se to jako úplně nevylučuje. Že jako můžu třeba nesouhlasit s tím, jak moc třeba kopal teď do Houdoví, což teda mimochodem on kopal fakt hodně, že fakt jako pro tu, řekněme, pro tu mladou generaci, co ho sleduje, tak fakt jako Ezopani jako zašlapal. A jako asi třeba taky bych se nepodepsal pod tu formu, ale ocenil, že to udělal fakt dobře. Jako. Takže jo, že můžeš jako nesouhlasit s tou formou, ale zároveň jako si užíváš ten guilty pleasure toho, že jako přesně takhle bys to chtěl říct i ty, jo. Ale jelikož to chceš hrát jinak, tak prostě a si jo, udržel ty pravidla, s tebou. Tak nemůžeš, že jo. Souhlasím naprosto s tebou. Protože hele, já kdybych teď udělal, já kdybych teď udělal upřímný stream, kde bych fakt říkal, co si o těch lidech myslím, aha. A odepisoval všem to, co si myslím, tak normálně ten stream skončí mým banem. Prostě, jo, jako, jo, ale jo, že, to je to trošku jako, taková ta odvaha. To je stránka, ale kterou lidi jako je, mě třeba vůbec neznají. Ale zase tam je ta rovnováha, že třeba hrozně moc mladých lidí, kteří v tom vidí tady jako v tom svého idola, tak zase dává příklad to, že se chovají prostě jako hovada. Jo bez toho, že mají za sebou tu... Nechci říct pravdu, to ne, jo, ale že mají ty pevný kramfleky. To je právě to, že já jsem chtěl jako nastavovat tu linii toho jako smířlivýho přístupu. A což chci dál, jako, protože podle mě fakt je to jakoby ta jedna z jediných cest, jak to půjde ven, jo, jako z toho kruhu, protože jako pokud se budeme víc a víc do krve hádat, tak prostě ty lidi víc a víc dotlačíme do nějakého kouta a oni budou víc a víc kopat, jo, takže jako podle mě ten smízlivý přístup je furt jako efektivnější to co teď potřebujeme, ale jako občas je fakt těžký, jako tak když někdo jako... Takhle tak ty můžeš oslovit většinu lidí, protože ať chceme nebo nechceme, tak třeba jako teďka pan Novotný, o kterém jsme se teďka bavili, k němu nemůžeš mít neutrální názor. To je ten typ člověka, kterému nemůžeš mít neutrální názor, pokud tě to zajímá tady tyto témata. Samozřejmě můžeš mít do něm neutrální názor, pokud jsou ti 3 roky a nevíš nic, jako jo, to je jedno. Tak, ale tabula rasa. Nemůžeš mít jako neutrální názor, ale... No. Ty asi oslovíš víc lidí, když máš na tebe lidi nejsou až tak bias, že jo, nejsou až tak... No právě a teď právě to je takový ten rozcestník, že když budeš fakt profesionál, tak máš dobrou šanci třeba oslovit někoho na té druhé straně. Mm-hmm. A zároveň jako, nebo na obě strany. Ale když budeš třeba někdo jako Mikýř, tak prostě ty lidi, kteří prostě žerou paní Houdovou a pana Čmulíka a další, tak ty mají Mikýře prostě za ďábla a nikdy se k ním nedostane. Jo, ale že zase pak se stane druhý extrém. Super. Tak. Já teď budu novotnej. Dobře, tak tvůj rozhovor tady s panem Rusofilem jsem bral jako přízdi sráčský. Jo, a ty jsi mohl jako oslovit jako dost lidí, mohl to, ale podle mě byl přízdí sráčský a nebyl hoden tady tohohle toho. Za mě. Já s tím souhlasím. I akor i zpětně potom, jak se choval, ale já s tím jako souhlasím. Ale jde o to, že právě to je přesně ono. Já jsem to ukázal spoustě lidem ve slušné formě. Víš co, jakože spoustu lidí by se na to nepodívalo jenom proto, že prostě jako dva lidi by na sebe třeba řvali, že jo. A takhle se na to lidi podívali, říkali, ty jo, oba mluví celkem docela dobře, a ten druhý říká absolutní píčovinu. Chápu, dobře, mluvíme takhle prostě, ale ty v podstatě, když použiju tvoji analogii, tak ty tomu pánovi použil svoji troubu, aby upekl hovno. Ale zároveň si myslím, že jsem mu nedal natolik volný prostor, aby mu to zůstalo zadarmo. A to je přesně ono. Jo, okej, ne, jakože teďka nechci tady jedno plísit nebo takhle něco, jo, ale když ne, už chápu, jsme tady teďka se znovotnili.
Jo, já to beru, ne, ne, jako mě jde, tam šlo jako o to, že já prostě chci ukázat, že tak, takhle, ještě, dobře, ještě musím začít jinde. Když jakoby ty chceš, jak, když já si nastavím tu mantru, že teda jako, nebo ten mindset, že teda jako chci ukázat, jak ty lidi argumentujou, aby prostě ty lidi, co se naučili rybařit, aby v tom uměli poznat ty chyby třeba, tak s tím člověkem se musím dostat do té komunikace. Jo, že jako musí nejdřív začít ta diskuze, aby ty lidi si to mohli všimnout. A pokud já budu mít ten přístup Mikýře třeba, jo, a nebo Novotnýho, tak se do těch diskuzí nikdy nedostaneme, protože ty lidi se mnou za A nebudou chtít mluvit, protože jsem urážlivý hajzl, který na ně kydánuj, takže proč by se mnou mluvili? Zároveň lidi na to nebudou koukat, ty, kteří na to potřebují koukat, jo? Protože je to ten debil, co kydá hnůj. Jo? A zasekneme se někde, jo, že kdybych třeba do toho rozhovoru, co jsme měli s Jirkou, šel prostě konfrontačně, tak my nikdy neprobereme tolik věcí. Tak my se zasekneme na první. Cítíš, že jako já jsem chtěl, abyste se tam hádali. Ne, vůbec. Já jsem to nebylo. Tam jenom bylo prostě pro mě z mého laického hlediska vidět, že ten pán si ohnul tvoje pravidla ke hlásání své víry. Já tohle neberu, jako že se teď hádám. Já jsem chtěl jenom vysvětlit tu pointu, že jako tím, že jsem do toho šel teda jako smířlivě, tak spoustu lidí vlastně od nás obou v té konfrontaci slyšelo víc, než kdyby jsem do toho šel konfrontačně a tudíž mohlo slyšet víc jeho věcí v oponovaném prostoru, kde mohli víc vidět, v čem je třeba vedle. Jo, ty jsi mi pak sám ještě řekl, že, jako, že on toho pak jako dost zneužil a tady udělal to nějak tak. Teď, když to víš, udělal bys něco jinak, konkrétně s tímto rozhodem. Jenom se ptám, prostě udělal bys to jinak? Dobrá otázka a já si myslím, že asi ne. To, co bych udělal jinak je, že jako pokud bych něco dělal jinak, tak následnou reakci po, že bych na to asi jako pak ještě reagoval za čerstva na to jeho zneužití asi. Jo, chápu. Jo, protože ale asi bych do toho šel stejně tak. Stejně tak jako tady tohle to beru, jakože ne z mého pohledu, ne výdařený rozhovor z mého pohledu, ne obecně, z mého pohledu. Tak zase na druhou stranu, abych tě zase jako postavil zpátky na piedestal dokonalosti, tak zase tě musím pochválit za tvůj rozhovor, co jsi měl teďka s tou Oksanou, ne, s Ukrajinkou, já nevím, jak se jmenuje. S Orišou. Ten byl zase vedený velmi profesionálně, velmi jakože fundovaně, nebyl nikterak, přestože to tam zase svádělo na to být jednostranný, což samozřejmě v této není těžký být jednostranný, protože to takhle je, tak to bylo velmi, ten rozhovor otevřel tu kapitolu z toho jiného pohledu, z toho insiderského pohledu a byl skvěle udělaný, jo. Takže za mě zase na druhou stranu, abych jako jenom říkal, tak tady tohle bylo perfektní. Jaký z tomuhle tomu rozhovoru třeba ty měl nějakou zpětnou vazbu, měl jsi tomu nějakou negativní? Byly a ty komentáře už jsou smazaný z YouTube, protože byly tak vulgární, že já tam mám nastavený. Takže jako nebyly jakoby relevantní, byly prostě jenom nízký nějaký výšplechty? Jak na mě, tak na ní, že jako taky ty urážky, jako že ano. Umíme si představit. Jo, já nebudu říkat nic konkrétního, co jí přáli. Můžeme si představit. Ano. Jo, takže takýhle, tak já tam mám nastavený, že ty potenciálně škodlivý, že jsou na schvalování ty komentáře, takže tyhle ty ten filtr zachytil. Takže ty se tam ani nezobrazily, já už jsem je jako smazal, aby mi tam nesvítili furt. Takže jako byly i negativní, a většina byla jako pozitivní a byly jako strašně fajn. A co jsem hrozně rád a ještě jednou bych chtěl poděkovat Textu Berovi za to, že to otitulkoval, že to byla super práce. A takže i když chápu, že to musel mít peklo, když mi furt psal, já se na to už podívám, ať tu to schválím. No to je jedno, nechme bejt. Jako to bylo super. Ale jako musím říct, že ono je jako víc těch rozhovorů, který jako si myslím, že jsou jako dobrý. Třeba si myslím, že jako když se to na to dívám zpětně, tak třeba ten rozhovor s panem Volným. Myslím, že byl jako super, protože to bylo poprvé,
myslím, jako, že poprvé, co ho lidi mohli vidět někde v, argumentovat v klidu. Já jenom chci říct, protože ty jsi zvyklý být na svém streamu, Volný je takový ten flákanec. Ano, pan Flákanec. Už je dost lidí, co to třeba nemusí vědět. A ono to třeba, jako, to, já si myslím, že tenkrát to jako docela zaniklo, ale ono opravdu jako předtím, než byl u mě, tak on jako prakticky nebyl nikde, kde by smluvil jako klidně o těch věcech. Protože třeba, já se teď pochválím, jo, ale Veselovskýho poslal do hajzlu. On s ním dal asi 10-15 minut. To je ten takový ten slavný rozhovor s Medvídkem, jak říkal, že je Medvídek. To ukončil Veselovský předčasně, on to nedal. Takže to jako fakt, tady třeba na tohle já byl tenkrát hrozně, hrozně hrdej. Že a to bylo asi, já nevím, týden, dva, potom Veselovským asi to bylo nějak, nebo třeba měsíc max od sebe, jo. Že fakt jako ani pan Veselovský s ním jako nevydržel v klidu mluvit díl než asi nějakých, já nevím, 20 minut, jo. A já jsem s ním měl hodinu a něco prostě rozhovor, který byl v klidnej a za to jsem třeba jako strašně hrdej. Jo, jakože se to jako povedlo. A když teďka sám tady oznámil konec kariéry Iluminátora a teďka se tady nad tím tak jako bavíme, nebude ti to chybět? Jo, bude, ale to je zase, to je taková ta výhoda, když potom jako umíš už být jako pragmatický, tak ti to jako může chybět, ale umíš to udělat, jo, jako tu věc. To jo, ale jako nebudeš mít tu výmluvu, proč to dělat. Jo, jako, ne, rozumíš. Tak říkám, jako to já si vždycky najdu, to já, protože, hele, já říkám, já chci tyhle věci dělat dál, jako jo, ale prostě jinak. Jo, já s tebou naprosto souhlasím, jistě, a jestli budeš někde cítit, že mou pomoc využiješ, jsem tu pro tebe, jako jo. Kromě toho, že mi ve čtvrt na čtyři v noci napíšeš, že si potřebuješ něco rozebrat. A já jsem pak byl už moc hodin, no. No to bylo asi ve dvě, ne? To nebylo. Já jsem neměl telefon u sebe zrovna, si to napsal. No, to já jsem si ho přečetl, když jsem šel. To býváš zůru ještě většinou. Ne, vím, ale neměl jsem u sebe telefon, no. Tak. Jo, takže jako já říkám, chci to prostě dělat dál, jenom jako trochu prostě jinak, to posunout prostě dál. Tak. To je dobře. Protože ono bylo vidět za poslední dobu, že tě to hodně jako ničí, celá ta situace. I teďka, a zase to říkám osobní věc, i ta, a teďka to není finanční věc, ale neohodnocení. Že jsem měl z tebe pocit ten toho drobného vyhoření v tom, že od tebe očekávali všichni 100% práci, ale zpátky se ti toho vracelo velmi, velmi, velmi málo za poslední dobu. Jo? Jako já takhle, já jakoby, tohle je pro mě těžký téma, protože, a teď jako teda jako, s tou vážností, o kterým se jako by trochu blbě mluví, ale nechci ho neřešit, jako, nechci od toho utíkat, takže se nebudu drbat takhle, jak jsme se domluvili. Dobře. My jsme měli tajný znamení, kdyby bylo něco nepříjemného, tak se podrbe a já měním téma. Jsem to zapomněl, mi to teď připomněl. Ale... No jako, já asi věřím tomu, že to muselo být jako vidět. A ono to jako narůstalo s X, jako, to není jako věc, která by najednou luskla, byla tam, to prostě rostlo. Pomyslná taková tečka zase v tom letom byla právě se shodou okolností má skvělá, úžasná paní doktorka Peková. To bylo vlastně taky taková ta, co se řešilo, my jsme spolu o tom mluvili, jak to vybouchlo v těch médiích díky vlastně mě a Patrikovi. Jo. A vlastně nikde jsi neviděl prostě kredit. A to bylo jako fakt, to, jo, a se všema těma okolnostma, kdy já jsem se snažil oslovit ty lidi, co teď na tom vydělávají, že jo. Pojďme, můžete být dost lidí, co neví, o co jde. Pojďme jenom v kostce říct, o čem to je, ať dáme kontext. Hele, tak já začnu právě přesně tímhletím, že já jsem už vlastně, je to, já nevím, třeba půl roku zpátky, tak jsem se dostal ke studii paní Pekový, kterou teda na začátku té pandemie měla argumentovat ten umělej původ toho viru. Teda furt říkala, já mám tu svoji studii, podle který to tak tvrdím, akorát není nikde publikovaná, protože mi ji všude zakázali publikovat, protože byla moc šokující. Já jsem se k ní dostal skrze nejmenované zdroje, dokonce jsem psal paní doktorce, prosil jsem jí, nebo jako žádal jsem jí, jestli to jako můžu zveřejnit, teď ona jako mě tak jako elegantně poslala do háje, ale přitom mi jako řekla, pište si, co chcete, takže jsem říkal, fajn, mám povolení.
A teď jako než jsem to vydal u sebe, tak jsem oslovil mimo jiné třeba i Vojtu Gibiše. Ze Seznam zpráv, jedna ruka s tím s panem Doležalem a s X Doležalem a teď jako teda jsem jako mu říkal, hele, můžu vám to dát, prostě jsem ochotnej, mám to exkluzivně, dám vám to, je to pecka, prostě tady paní Peková, prostě můžete ukázat všem lidem, co prostě, že argumentovala absolutním bullshitem. A on mi na to napsal tenkrát, že vlastně jako jí nehodlá dávat nějaký prostor a že jí s tím stejně všude vyrazili, takže to jako nikoho nezajímá a není to relevantní a akorát by jí tím zvyšovali dosah. Mm-hmm. No a pak vlastně, teď přišlo to, že ona se... argument. Jo, já to jako beru. To jako naprosto. Jsem to jako bral, nijak jsem to jako neřešil a prostě jsem to vydal u sebe, hol to mělo menší dosah, ale to je jedno, že jo. Ale takže neřešil jsem to tenkrát, mi to nevadilo. No a teď právě přišla ta situace, kdy ona začala mluvit o těch biolaboratořích na Ukrajině a vlastně úplně to jako proběhlo mimo ty pohledy veřejnosti, že to nikdo jako nezaznamenal, ten rozhovor. Asi po půl měsíci jsem to objevil vlastně ještě a další lidi na Discordu jsme to jako vykutlali. Já to poslal Patrikovi, že by to jako, že to je zajímavý na poslech. Mm-hmm. Paní Peková zase vystrčila růžky. Patrik o tom napsal tweet a status na Facebook, kde mě tagoval a jako tak říkal... Tak ty jsi tenkrát měl zrovna zakázaný Facebook, tam byl jo, nějaký... Já jsem měl ten bán, no. A takže on to jako dal na Facebook, kde mě ještě tagnul, no a najednou to od něj všichni vzali, včetně třeba pana Gibiše, mm-hmm. a udělali z toho prostě všichni články, jak Peková, teda, teď všichni citovali toho Patriku, tu Patrikovu citaci, rozbombardovala, rošmacovala. A nikdo, nikde neuvedl zdroj, odkud to mají. Mm-hmm. Jo, jako kdyby uvedli aspoň toho Patrika, tak já s tím nemám problém, ale prostě jako nikde nikdo neuvedl zdroj, všichni si z toho udělali obrovský články, které měli obrovský dosahy, vydělali na tom fakt velký peníze, když si to člověk vezme. Tak tohle jako, byla ta poslední kapka, že jsi řekl, že akorát tak stavíš jako barikády jiným? No a normálně a fakt to byl takový ten moment, kdy jako to začalo, tady to, jako fakt, jako, že jsem si říkal jako, hele, jako do háje. Jo, a teď vlastně tady se to vrací kruhem k tomu panu Gibišovi, že jo, který najednou, jako mu to nevadilo tomu dávat dosah, že jo, paní Pekový, takže pak se mi... Takže to bylo bulvárně zajímavé. No, takže najednou to bylo v pořádku. A takže to byl jako takový ten bod zlomu, kde fakt jako jsem si říkal, jako že ty, jako co? Jo, jako, a ty, takže... Jako mě tady lidi přejou prostě, ať se mi narodí dítě s autismem, mě tady vlastně lidi přejou tohle a tamhle to. A prostě já z toho mám vlastně tak jako úplný prd, když to vezmu, jako z tohohle toho. A to já nejsem náročnej, mě by fakt stačilo, kdyby jenom napsali, prostě, že to mají třeba od Patrika. I kdyby neuvedli mě, jo? I kdyby uvedli toho Patrika prostě, že to jako, a protože oni to dávají do těch článků, ty screeny těch tweetů třeba, jo. Že jo, nebo tak, jo. Tak kdyby takhle tam dali toho Patrika, kde lidi by to třeba proklikli a tam si přečetli to moje jméno, tak mi to úplně jedno. Neřeším to, nepozastavím se ti nad tím, naopak jsem za to rád, jako prase, byl bych šťastný, že jo. Chám. Ale ani tohleto. Takže v podstatě jo? Ten nevděk. No... No. Ale jo, řekněme to na rovinu. Jo, je to prostě, je to velká práce. Já se v tom snažím být jako trochu jako skromnější, takže se jako nechci jako stěžovat, jo. Je spousta lidí, co tě má rádo, jo. A no, hodně ne. Lidem bude chybět starý iluminátor. Jak ty říkáš, že je to v podstatě změna, tak hodně lidem to bude jako chybět, jo. Takže to skromnost jako, že stranou tyka, máš pocit, že třeba dluží vysvětlení, že jako proč? Je ten jako konec? No proto jsem si vybral to říct tady, u té příležitosti. Že to jako přímo tady u nás věví, jako že to je ono. No já jsem si to jako vybral, že to je jako vlastně, že to tak jako všechno krásně sešlo, že to je tak jako, že normálně jako vesmír už by lepší šanci jako příležitost teď nenabídne. Že jako věvě oznámíš konec iluminátora. Jo. Já se teďka cítím úplně nepatřičně. Protože já jsem produkt v podstatě tebe a Jerona a tak, jo, že vy jste taky moji vzory, tak jak to dělat a jak se tady věci jako vedou, přičemž já se snažím to dělat jako sám zase jiným způsobem, ale nejdu do takových kontroverzních témat jako vy.
Jo, na to nechci říct, že nemám koule, ale na to nemám já žaludek, protože to není můj hlavní nějaký jako zdroj něčeho příjmu, nebo ne, ani nepříjmu, ale jde o to, že to není ani můj hlavní záměr, jo. V tomto jsem tebe vždycky obdivoval tady s tím učením lidí rybařit, jo. Kdežto tady u nás je to legrace, ale nemyslím legrace, jakože doufám, že ne hloupa. Takže jako v tomto jsem rád, a jsem i docela svým způsobem rád, že jsi mi to neřekl dopředu, jo. A co ty si tam teďka zase rozžínáš za obrovský světlo před sebou? Ne, to byl monitor, mě přišlo to. To byl Facebook nějaký, zase ti někdo vyhrožuje. Tak. ale tak já jsem si jako říkal, že fakt jako ten koktejl se namíchal tak dokonale teď prostě. Jako s tou nabídkou té práce tady kousek, do toho přes toho Gopejta ten deník N. Mm-hmm. A teď jako ta Jeva, že už jsme to měli domluvený asi týden zpátky, to fakt do toho taky jako zapadlo, že jo, krásně. Mm-hmm. A to fakt se to jako namíchalo tak jako dokonale, že jsem si jako říkal, že to je jako ideální. A pak vlastně ty jak jsi ještě, a pak do toho vlastně se stalo, že ty jsi u sebe neměl ten telefon. Neměl jsem telefon, ani nevěděl, jako věděl v úterý v vlastně noci. Takže vlastně jsem si říkal, že jo, nechám to takhle prostě jako krystalickou, čistou prostě jako jo, reakci. Já, jako já jsem rád, že i já to mám jako nějak jako bezpro... s tím skvěle teda. Bezprostřední informaci. Jako za mě musím říct, že z toho necítím smutek, protože jsem tvůj kamarád a mám tě rád a mám to tak, že vím, že to bylo něco, co ty jsi měl na krku a tížilo tě to, a že ta změna je to, co tobě prospěje a udělá to dobře a ty potřebuješ nový start a novou věc. Takže za sebe sobecky jsem rád, protože vím, že ty máš ten potenciál a že teďka ty jsi už bojoval na prázdném bojišti. No, hele, já z toho sám nejsem nějak smutnej. Naopak, tyjo, já úplně teď třeba teď, jak už se to jako řeklo, jo, tak úplně jako se tak strašně ulevilo. Jo. Já jako fakt úplně jako to spadlo a teď prostě jako prostě jako klídeček, jo. A jak, takže jako, jako já to vidím prostě pozitivně a si právě myslím, že to jako dá jako prostor něčemu lepšímu, no. Jo, určitě. Určitě, protože zase ty jsi člověk, co neumí sedět s rukama v klíně, jo. Takže to asi nebude úplně jako mlčící většina. Že se... Ale počkej, Luci. Máme zde paní iluminátorovou. Ale samozřejmě musím jako říct, že to všechno by nešlo bez podpory tady mojí drahý polovičky. Je to tak? Protože ne, ta jako v těch posledních dnech, kdy už to na mě bylo fakt moc, tak mě jako hrozně podržela v tomhletom. Jo, je to tak, za velkými muži stojí ještě větší ženy. Tak to prostě je. A paní iluminátorová, která nechce být většinou vidět, která nechce tady tohleto vidět, tak na ní je vidět, že prostě ti to zázemí dělá a umožňovala ti tu klid na práci, pohodu a byla ti velkou oporou. Takže nejenom iluminátor, ale iluminátor je v podstatě i Lucka. Je to tak? Je to tak tím, že umožňovala iluminátorovi dělat iluminátorování? No. A takže jako není to jenom jakože poděkovat tobě, ale poděkovat i Lucce za to, že to v podstatě umožnila a umožňuje dál. A teďka tady tohle to je evoluce, tohle není jako konec, že jo. Tohle je evoluce Antonína Šlejcha. No, tak, čekaj, já jsem teď dojal. My jsme takový cíti, my dva to jsme dva speciálně, my furt bulíme a furt se dojímáme, to tak je, však už jsme se dlouho neobjeli, už dlouho nepřijel, takže musíme přijet zase se poobjímat. A my jsme takový drsnej z naší trojice je akorát zvědátor, že jo, to je ten drsnej chlápek, který... A Míša, jo, tyhle dva lidi jsou drsní, jako jo, Takže tak, jako už nebudem to tady dál nějak jako dál natahovat, protože jako my dva máme toho strašně moc, o čem se povídat, jako toho je hrozně moc. Ten pořad nás dvou by byl dobrý. Ale myslím si, že ještě bychom mohli odpovědět na pár otázek, Na pár otázek, ty jsi to tam vyhledal, kterou bys chtěl odpovědět, pojď, vem mi moderátorství. Ne, ať nám to tam dá Moudrý stůl, dobře, tak jdem na to. Přijme Tonda Ilu pozvání do hned příštího týdnu ve vědě, aby nevypadl z formy. To víš, že nám vypadl host, tak to nás musíme zachraňovat mý dva. No jasně, že jo. Takže příští týden... Tentokrát už tam nebude iluminátor, ale bude tam Antonín Šlejch v závorce iluminátor, jo? Wow. Ať to víme. Tak.
co tam máme dál? A Horty, ta zas do tebe jakože kuta. Horty do tebe furt kutal. Já jsem za celou dobu vaší spolupráce, to bylo takové jakýsi divná spolupráce toho, že to byla jakási soutěž. Já jsem měl vždycky z Horty pocit, že ona s tebou vždycky soutěžila. Já jsem necítil tu týmovou hru. Já mám Horty moc rád. Já mám Horty moc rád, tohle teďka není jako bíjast. Ale ona vždycky, když něco má, tak takový jakože do tebe šťouchne. Ale ne, já to mám jako, já jsem za to asi rád, protože ona jako mě fakt dokopala ke spoustě jako věcem, abych je zlepšil, takže a třeba jako musím říct, že co se týká jakoby těch jako písemných dovedností, tak tam jako fakt odvedla hodně velkou práci, takže jako za to já jsem samozřejmě vděčnej. Takže tam jako v tomhle tom je to dobře. Tak ty to je level Illuminator, pak je ještě level Fluff. Já jsem začal kreslit, abych nemusel psát. Tak je na tom špatně můj písemný projev, přátelé, fakt tak. No já jsem fakt jako nezvládal prostě diakritiku. Jako jsem v ní měl hrozně bordel, že čárky ve větách nejčastěji. To byl můj nemezis, takže... Já si pletu samohlásky. Trumfni to. Jak když to píšu, tak prohodím samohlásky, nejenom měkký a tvrdý, prostě všechny. Ne, já mám pak teda hlavně největší problém, když píšu na mobilu, tak já mám jako velké prsty a ta malá klávesnička na mobilu prostě... To máme stejně, že to takhle tak jako máme. Takže Horty jako je tady v takhle textových... A to je teda jako patří obecně jako obrovský dík. No určitě, Horty 100%. A všem, že jo, okolo. Okolo Vědátora Horty byla taková, teda Vědátora, Illuminátora, aspoň si vás už nebudu plíst, ale musím na všem hledat něco pozitivního. Takže jako, já tady samozřejmě Horty moc děkuju za to, co pro Illuminátora udělala a co jako dělá, jako, ale já jsem občas to viděl jako takový italský manželství vázou pracovní. Takový jako pracovní, ale v tomto směru. Ty nemůžeš skončit, protože v podstatě je to kus tvýho života jakože kamarádskýho. Že to je i tvůj jako kus volného času, nejenom toho pracovního, ne? Ne, tak ono jako, ono asi toho tím nejde úplně skončit, jako prostě skončit. A že to je takový jako, že prostě, jako nevím, jako to není to samý, jako když někde dáš výpověď, jdeš jinam a na tam to už si ani nevzpomeneš. Jako já jsem cítil to tady tohleto v tom tvým streamování Huntu, jak začal, že si začínáš dělat takový jako zadní vrátka. Ne, že se z tebe stane nějaký game streamer, to ne, to v žádném případě. Ale že prostě si děláš něco, abys nestratil kontakt. Maybe. Jo, že to není, jako ne, nebudeš tam někde hulákat do her a mrančet na jiný děcka, týbego, i když. No, ale... Ne, ale ne, já se musím říct, že to bylo vlastně jako třeba to streamování toho Huntu. A to bylo jako fakt něco, kde já jsem mohl být s těma lidma, prostě co přijdou, a nemusel jsem myslet na tu práci a bylo to super. Jo? Najednou prostě to bylo zase takové jako, čistý streamování. Jo, prostě úplně jako Freizeit, prostě úplnej. Jo, jako to je jako... Jo, já si to totiž myslím. Takže si nemyslím, že příští pondělí, teda možná, protože tě Vědátor zase znásilnili, jak nás všechny vždycky, takže půjdeš jako host, takže se budeš muset připravovat, takže příští pondělí asi Hunt nebude, ale zase bude určitě v úterý. Ale myslím si, že tady tohleto je něco, co jako ten drápeček zaseknutý jako zůstává dál. Jo, to asi zůstane, protože mě to baví. Tak to je. Přátelé, dneska se Eva trošku protáhla, protože jsme to tady měli hodně a my bychom v tom byli schopni vysílat ještě aspoň 2 hodiny, bez toho, aniž bychom ztratili jakože to momentum, protože tady toho hodně co říct, ale nejenom o konci Illuminátora, ale já bych to nebral jako konec, ale jako přerod Tondy, přerod Antonína Šlajcha v něco nového a jiného a doufám, a Tondo za mě osobně, za Štěpána Pátěla, ani nikoliv za Flufa, ti prostě přeju, ať je to konečně něco, co ti dává jakože pocit zadosti učinění. Ať jsi z toho něčeho prostě sám spokojený. Protože tady tohleto, co jsi dělal doteď, bylo morálně, ale nebyl to potlapkání po těch zádech, nebylo až takový.
Nebylo až takový, říkejme si, co chceme. A ty si to zasloužíš. Tak to je, ale to je za mě takový. A je mi jedno, co, jestli máme nějaký troly v chatu, ať si říkají, co chcou. Ne, to už je vyčištěné. Hotové. Cleansing proběhl. Ale ne, tak já říkám, já to beru jako optimisticky a já jsem vždycky jako, hele, dobře, já teď jako, já ještě řeknu plně, já jsem vždycky byl, co se týká jako práce, jo, teď, když to bude sledovat mě matka, tak ta dobe, jestli to sleduje, mami, my nemáme, tak prostě, teď se zacpou není uši, tak prosím. Velká, neboj. Ona sleduje, ale když tak mami, prosím, zacpi si uši, protože nevím, že tohle neslýcháš ráda. Já jsem byl vždycky, co se týká jako práce ve svém životě, jaký hodně jako hr, že jsem jako v podstatě, dobře, já asi nejde to budu demonstrovat na příkladu, jo. Já jsem tenkrát, když jsem začínal, jsem jeden čas, to bylo vlastně poslední práce, než jsem jako začal tady s tím naplno, tak jsem dělal provozního vedoucího v Clarion Congress Hotelu. Jo? Takže proto tenkrát mi jako, jak jsem to měl tu narážku na Clarion, tak se jako bystřel, jak jsme se spolu bavili. Takže tam jsem jako dělal manažera a k této práci jsem se dostal tak, že jsem si tenkrát, když jsem jako přemýšlel, co bych teď tak jako dělal, tak jsem si otevřel inzerci a jen tak jsem jako zaskroloval prostě a kde to skončilo, tak tam jsem šel a zrovna to skončilo tady na tom, takže takhle já jako k tomu přistupuju, že prostě Dublin úplně prostě. A to byl, ale jo, tak a člověk zažije toho nejvíc a má největší možnost jo, jako změny, já jsem která byl, má smysl. A teď taky, že jo, teď se mě, já jsem přišel ten pohovorec, se tam ptala, Tereska vedoucí, co tam ten dělala, se mě ptala, jako, a proč jsi si vybral na tohle, máte nějaké zkušenosti? Říkám, ne, mě to napadlo, že mi to bylo fajn. A máte nějaké zkušenosti s prací s lidma? Jo, tu ne, jsem dělal tamhle. Jo, a prostě šlo to, a teď jsem jako začal jsem na recepci, prostě jako recepční, a do půl roka jsem tam podstatě dělal jako vedoucího, takže to takhle já jako funguju, že prostě se vždycky to jako vrhnu a prostě takovou optimisticky jo, a s nadšením. Já tomu věřím a to je taková ta natura. To je ta natura. Takže přesně tak jako udělám tohle, že prostě řeknu tak. Ano. A jdem. Tak to je. Přátelé, tohle to jsou moudrá slova od odcházejícího iluminátora a přicházejícího budoucího šéfredaktora deníku N. Vědecký sekce. Ta vědecká sekce nás nezajímá, ta věde je startovaní ten. Ale je teda pravda, že to, že to bylo tenkrát legendární, ten pan ředitel toho hotelu, tak ten, když jako by mělo dojít na to, že bych měl jako povýšit, tak si mě jako pozval a teď si by položil takovou tu kliše otázku, jako kdy si vidíte za 5 let, jsem mu jako na to říkal, že ve vašem křesle, jsem mu prostě řekl na féra. Tak to má být, no. Jo, a to bylo taky, že ona tenkrát jako odešla ta vedoucí, že šla jako marodit, protože jí to tam jako nebavilo. A teď jako, já jsem tak nějak jako instinktivně řekl tak a teď je to místo boje, prostě jako moje nyní a teď jsem to tak jako začal se tak jako jo, všechno. Deníku N těžce, jako, prostě jako. Deníku N těžce, ty a Jerony, abych se taky už moc nezval, bacha, aby se Ladě tam držel zubínek ty párátek. No, já jsem jako tak. Je to tak. Ilu, děkujeme ti strašně moc. Tondo, žádné ano. Ilu, tohle už budeme si muset odvyknout, přátelé. Tohle si budeme muset odvyknout. Tondo, děkujeme ti moc a v každém případě tě jako kamarádi podržíme a jako tvoji fanoušci ti budeme sledovat i tak, co nám zbývá. Jo? Oni si mě najdou. My si tě randem. Navíc podle Google Maps a fotky z vlajky to není zase tak těžký. Přesně tak. Tak. Přesně tak. Děkuju, nemám k tomu už dál co říct. Tady s touto bombou na závěr, tohle byl poslední oficiální rozhovor Iluminátora. A příští už bude jenom s Tondou Šlejchem. A s Tondou Šlejchem. Je to tak? Vedoucím vědecké sekce. Vědoucím vědecké sekce deníku N. Ne, a to mi ještě pak soukromně řekne, kam chce pracovat teďka, ať vím, co bude, co ovládne zatím, jo? To mi řekne, až to vypneme tady, jo? Takže 10 kilometrů od jeho bydliště to bude Tondovo. Tam to pojede.
Děcka, děkujeme moc. Náš host, naposledy, iluminátor. Tak. Loučíme se. Ahoj. Ahoj, Ilu. Ahoj. Ahoj. A je to tak. A je pryč. Tak to byl iluminátor, přátelé. Mně bude chybět, ale jelikož je to můj kamarád, já mu zavolám a on mě něco fakt čekne jenom tak pro mě. Já se mám, co? Přátelé, byla to pecka. Byla to pecka, co jsme se teďka dozvěděli, ale rozumná. Rozumná. Netruchleme, přejme mu to, protože si to zaslouží, udělal pro nás hodně. Udělal pro nás hodně. Děcka, nemám co dál k tomu chytrýho říct. Děkuju, že jste tady byli. Ahoj.